Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem svátečního vysílání je vám známý předseda politické strany PRO, pan Jindřich Reichl. Pane Reichle, přeju vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer, moc děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače v dnešní sváteční den. Já vám v první řadě musím pogratulovat k té vaší poslední demonstraci na Václavském náměstí, protože ač tam psali sice ty mainstreamový takový ty tlučhubové, že tam bylo pár tisíc lidí, já jsem viděl ty fotky srovnávací, když tam bylo tehdy milion chvilek a když jste tam měl vy, tak to tam někdo dal na ten Facebook srovnávací fotku ze stejného místa. A tehdy oni napsali, že tam bylo 120 tisíc lidí a u vás tam psali, že tam bylo několik desítek. Já bych řekl, že to bylo srovnatelné, že se tam těch 100 tisíc lidí měl, takže to bylo velmi dobré. Jak vy hodnotíte tu vaši demonstraci? Tak já myslím, že to pogratulování a poděkování patří především lidem, kteří přijeli, protože prostě oni jezdí ze všech koutů republiky a v podstatě ukazují, že jsou připraveni pro tu země co udělat, že jenom nesedí doma a nemluví, nerencejí, nenadávají, ale skutečně prostě jdou něco udělat a to je, myslím, v podstatě ten základ té naší země, ta páteř, na které můžeme stavět, takže pokud někomu poděkovat a pogratulovat, tak určitě všem lidem, kteří přijeli. Já myslím, že ten počet je zhruba srovnatelný, ale podle mého názoru to vůbec nejdůležitější je, že se ta mainstreamová média na tom definitivně odkopala, protože prostě tady už každý, kdo má dvě oči, tak musí vidět, že lžou naprosto flagrantně, že prostě úplně manipulativně zkreslují počet účastníků té demonstrace, protože snad všichni, kdo jenom trochu vidí a mají dvě oči, tak museli z těch fotek jasně poznat, že tam bylo výrazně víc než 10 000 lidí. A jestli bylo 70, 80, 100, už podle mého názoru není tak podstatné, ale to, že prostě ta média byla nachytána na prosto jasné flagrantní lži, tak to snad otevře oči ještě více lidem, protože víc lhát, než to, že vlastně to vidíte přímo před vlastníma očima a stejně je někdo schopen tam tvrdit, že tam byly jednotky tisíc nebo 10 000 lidí, tak to už je směšné a podle mého názoru ta média si dala jenom vlastní gól. Pane Reichle, co říkáte na vyjádření paní Pekarové, která řekla, že zatímco bylo na dnech NATO příznivci v Mošnově, v Ostravě, že tam byli příznivci správné cesty České republiky, to znamená v rámci NATO, takže ty lidé, co přišli na Václavské náměstí na tu vaši demonstraci, takže to byli příznivci Varšavské smlouvy. To řekla paní předsedkyně sněmovny Pekarová. Co na to říkáte? Tak já vždycky, když slyším paní Pekarovou mluvit, tak si vzpomenu na legendárního Miloše Kopeckého, jak v té nemocnici na kraji města říkal Ivě Jančurové, že kdyby hloupost nadnášela, tak ona by tam létala jako hlubička. Tak já musím říct, že kdyby hloupost nadnášela v případě paní Pekarové Adamové, tak nepotřebujeme ty F-35, protože ona by létala ve stejné výšce a stejně rychle. Je to samozřejmě naprosto hloupý výrok, naivní, dětinský. Za prvé dny na to není žádná politická akce, tam nikdo nevyjadřuje žádný politický názor, jsou to lidé, kteří se jdou podívat většinou na letadla. Na to, co jsem slyšel od lidí, kteří tam byli, tak asi polovina byla Poláků, další část Slováků, protože to bylo kousek od hranic, takže to srovnání absolutně pokulhává, neobstojí, je to míchání hrušek s jabkama. A mluvit o nějakých dnech Varšavské smlouvy je už úplná hloupost. Já myslím, že pokud se teda bavíme o dnech Varšavské smlouvy, tak to by paní Pekarová Adamová se měla spíše zeptat pana Petra Pavla, protože ten byl aktivním vojákem vojsk Varšavské smlouvy, takže mě dost zaráží to, že vlastně se snaží dehonestovat Varšavskou smlouvu, nebo v podstatě jak si se k ní vyjadřovat, jako že je to něco špatného a přitom podporovala do prezidentské funkce člověka, který byl vědomým členem vlastně vojenské rozvědky, což je de facto z mého pohledu vůbec to nejhorší zapojení do toho minulého režimu, protože když už se tady bavíme třeba o soudcích Baxovi a dalších, kteří v podstatě byli
díky tomu potahování, tak to jsou lidé, kteří byli velmi často v podstatě do nějakých úkonů tím režimem donuceni, protože prostě jim šlo o kariéru nebo o nějaké svoje postavení a o zaměstnání. Já teda bych to nedělal, ale dokážu tomu ještě porozumět, ale Petr Pavel byl člověk, který naprosto vědomě a úmyslně se dal do služeb komunistického režimu a chtěl vlastně sbírat informace na lidi, kteří by následně byli tím komunistickým režimem odsuzováni. Takže když už jsme u Varšavské smlouvy, tak to trošku nechápu, že na jednu stranu paní Pekarová Adamová to tady zesměšňuje a na druhou stranu vlastně podporuje člověka, který de facto té Varšavské smlouvě sloužil a dokonce přísahal věrnost Varšavské smlouvě a Sovětskému svazu. Takže to jenom ukazuje na tu opravdu její naivitu a nevzdělanost. Jinak jenom pro zajímavost mě napsalo spousta lidí, našich posluchačů, kteří na té demonstraci byli a říkali, že tam ani ve snu by je nenapadlo vzpomínat na nějakou Varšavskou smlouvu, ale nejenom na té demonstraci, ale vůbec, to je mrtvý, to nemá vůbec žádný v podstatě už relevanci, takže to bylo... Ona v podstatě se snažila opět naznačovat, že ta demonstrace byla proruská a já myslím, že krásně to teď pojmenoval vlastně i Robert Fico, který v tom jednom rozhovoru, který asi viděla většina posluchačů tady, tak v podstatě říkal přesně to, co říkám roka půl už tady já, že každý, kdo je proti ruským sankcím, tak je okamžitě proruský. Ale my nejsme proti ruským sankcím kvůli tomu, že jsme proruští, ale kvůli tomu, že nefungují, protože prostě poškozují naši zemi daleko víc než Rusko. Každý, kdo tady nevítá nadšeně Ukrajinu, tak je proruský. Každý, kdo je proti tomu, abychom dodávali zbraně režimu, který se opírá celá jednoznačně o nacistické kořeny, tak je automaticky proruský. A ona v podstatě tak, jak si hloupě se snažila vytvořit tu linku mezi Varšavskou smlouvou a současným Ruskem, což je už jenom samo o sobě velmi pochybné a hloupé, ale v podstatě zase znova, jak si poukazovala na nějaký proruský akcent té demonstrace, což je prostě neustálá ta nálepka, která je tady dávána všem, kteří kritizují současnou vládu, kteří kritizují to, co dělá, kteří kritizují to, že Ukrajinci tady mají lepší podmínky než občané České republiky, že naše zdravotní, sociální, vzdělávací systémy nezvládají ten nápor Ukrajinců, který tady je, to, že prostě kritizují to, že válka se nevyhrává, nebo nelze vyhrát dodávkou zbraní, prostě vojenské řešení neexistuje tohoto konfliktu a tak dále, to nemá s proruskostí nic společného, to je prostě jenom realita dne a to, že si prostě nelžeme do kapsy, ale říkáme si ty věci tak, jak jsou, takže ta snaha neustále nás nálepkovat, potom ještě to, co předvedl pan Koudelka, šéf BIS, to jsou úplně směšné věci, které tady neustále se snaží vytvořit nějakého neviditelného nepřítele, ale prostě realita je taková, že vláda dělá špatnou práci, že naše ekonomika je na dně celé Evropy v současné době, že jsme poslední, kteří tady nekriticky podporují pana Zelenského, kdy už on už je v konfliktu i s Polskem a v USA ho v kongresu ani nenechali mluvit, takže v podstatě už všichni začínají chápat, kdo a co je pan Zelenský, že to je prostě hoštapler, který vede svoji zemi do totální zkázy a že je to vyděrač, který prostě jakmile není po jeho, tak se chová jak malé dítě. A myslím, že už to vidí úplně všichni, kromě nás. A my jsme zase ti poslední v Evropě, kdo tady ještě nadšeně skandují sláva Ukrajině a vyvěšují tady modrošluté vlajky. Pojďme zase na další věc. Naši posluchači mi psali taky maily z dotazy, že si na vašich stránkách přečetli, že byste měl pořádat demonstraci právě na dnešní den na Václavském náměstí, ale potom, že tady to z vašich stránek zmizlo, tak se ptám, to jste dostal zákaz, nebo se od toho odstoupil, nebo to... Ne, ale my jsme v podstatě, to nebylo ani na našich stránkách, my jsme plánovali tu první demonstraci s tím, že si ji následně vyhodnotíme a uvidíme, jak dál. To jsme provedli, já už jsem říkal ve svém vysílání, že teď připravujeme nějakou další akci, která bude hodně v podstatě, nebo de facto ze 100% řízená lidmi v téhle zemi, protože je prostě nezbytné, aby si lidé uvědomili, že žádný politik to za ně neudělá, ať už se jmenuje Babiš, Reichl nebo Okamura nebo kdokoliv další, tak v podstatě bez podpory lidí a bez toho, aniž by se lidé opravdu postavili za svoji zem proti tomu marazmu a devastaci,
naší země ze strany vlády Petra Fialy, tak se to nepovede. Takže já mám v hlavě takový koncept, který snad už brzy představím, kde v podstatě by měli o podobě té akce a veškeré o termínovém určení a tak dále rozhodovat lidé. A to si myslím, že je prostě podstatné, abychom dali těm lidem vlastně do ruky tu režisérskou roli, tu režisérskou taktovku a rozhodovali si o tom oni a ne my. Takže a jestli jsem tomu správně rozuměl, pane Reichle, takže o té další nějaké demonstrace by rozhodli lidi v jakémsi referendu? Bude to takové jaksi veřejné hlasování, kdy v podstatě si lidé řeknou, jestli vůbec chtějí další akci nebo nechtějí, protože prostě takové to věčné dohadování, že demonstrace, jestli k něčemu jsou nebo nejsou, tak ať si lidé rozhodnou sami, jestli chtějí nebo nechtějí a budou tam ještě další prvky, které v podstatě budou určovat oni, protože já jsem člověk, který je bytostně přesvědčen, že politici by skutečně měli sloužit tomu, co chtějí lidé, měli by jim naslouchat a měli by být jejich prodlouženou rukou a opravdu jaksi reprezentovat jejich vůli. My tady podle mého názoru jsme úplně pokřivili tu demokracii v tom, že vlastně jsme ji začali chápat tak, že lidé jdou jednou za 4 roky hlasovat a pak už prostě vznikne vláda a to už si může dělat absolutně, co chce, bez ohledu na to, co si přejí nebo nepřejí lidé. A to je, myslím si, úplně opravdu pokřivené vnímání toho systému, protože ti politici by neustále měli reprezentovat to, co chtějí lidé. Takže to, že byli zvoleni, to je jedna věc, ale oni musí dát těm lidem naslouchat a skutečně jaksi jenom realizovat jejich vůli. Zcela jistě by lidé dneska nechtěli euro, zcela jistě by nechtěli povinnou solidaritu v rámci migrace, zcela jistě, kdyby bylo referendum, tak by nechtěli Istanbulskou smlouvu. Já mohl bych pokračovat dál a dál a dál a ta vláda prostě tady říká ne, vy jste nám už to jednou hodili, takže 4 roky si můžeme dělat, co chceme. A to je podle mého názoru nepochopení zastupitelské demokracie, protože ti politici, kteří jsou ve vedení, tak mají reprezentovat zájem lidí, nikoli prosazovat svoje vlastní zájmy. To je podle mého názoru naprosto zásadní rozdíl a já chci, aby si tohle lidé uvědomili, abychom změnili to vnímání politiky právě tímto směrem. Já bych se dovolil tvrdit, že to není nepochopení, ale že to je zneužití. Jistě, souhlasím. Protože oni to dělají úmyslně. Ano. A na druhou stranu, to, co jste teďka říkal, pane Reichle, tak mi hovoříte z duše, ale de facto SPD se tam snaží už za minulé volebního období prosadit zákon o obecném referendu a o odvolatelnosti politiků. A vy jste teď hovořil o tom, že lidé, kteří jsou zvoleni, by měli se zodpovídat lidem, kteří je zvolili. Ale pokud se jim zpronevěří, tak ti lidé, kteří je zvolili, by měli možnost nebo právo je přece odvolat. Takhle by to bylo spravedlivé. Já nemám vůbec žádný problém, takový zákon bych určitě podpořil. Prostě v současné době muselo by to být jasně kvalifikováno a museli by být samozřejmě mechanismy, kdy to odvolání, kdy se o něm hlasuje, ale prostě situace, kdy tahle vláda má podporu necelých 20% lidí a bezvýhradně věří už jenom 2% lidí, tak to je situace absurdní. Ta vláda už tam nemá dávno co dělat a prostě měly by být předčasné volby. Takže určitě odvolání, možnost odvolání politiků, hmotně právní odpovědnost politiků, trestně právní odpovědnost politiků, to je všechno, to je proto zvedám ruku, protože prostě politici, kteří tam jdou, tak musí být pod veřejnou kontrolou a není možné tady sledovat de facto jedno korupční jednání za druhým. A vlastně se neděje vůbec nic. Teď já už asi půl roku upozorňuji na tu kauzu kulometu Minimi. Teď si probrali reportéři ČT a otevřeli tam také, protože to je prostě naprosto ukázkový případ toho, co se tady v téhle zemi děje. Že jsme měli původně nabídku na nákup belgických kulometů Minimi za 300, respektive 400 tisíc. 300 tisíc stál ten menší kalibr, 400 tisíc ten větší kalibr. No a pak přišla paní Černochová, udělala z toho kontrakt na 1,5 miliardy, takže jeden ten kulomet stojí 1,5 milionu, přičemž Norové ten samý kulomet kupují za 219 tisíc. No a tady padla žaloba na to, aby ministerstvo obrany muselo zveřejnit jednotkovou cenu toho kulometu, protože oni tam do toho míchají optiku a další věci.
a soud rozhodl, že to ministerstvo je povinné to zveřejnit. Na to ministerstvo se v podstatě tomu brání a stále tu cenu odmítá zveřejnit. To je naprosto jasné krytí zásadně předražené zakázky, kdy ta zakázka není předražená o 10 nebo 20%, to je předražená prostě osminásobně. To je naprosto šílené. Takže já za sebe musím říct, že ta kontrola politiků je zcela na místě a my určitě jaksi záměry na odvolatelnost politiků, hmotně právní odpovědnost politiků určitě podpoříme. S tím nemáme nejmenší problém. Ono také mezi náma řečeno už se taky objevily zprávy na myslímu, že na ministerstvu obrany, tak už tam to prověřuje právě policie. Ale to byly nějaké ty mikrovlnné systémy, tam víte, největší problém v těch kauzách, já jsem právník, trestář, 20 let to dělám a musím říct jednu věc, že prostě většina těch kauz, tak tam se chytají takové ty malé čučky, aby lidé na chvilku vlastně jak si řekli, je, tak konečně se něco stalo, ale díky tomu tam procházejí ty velké kauzy a zrovna tahle kauza kilometu minimi je stokrát důležitější než právě to, díky čemu nebo kvůli čemu tam policie zasahovala. A já jsem přesvědčený, že právě tahle kauza by měla být daleko více v pozornosti orgánů činných trestních řízení, protože tamto předražení je naprosto evidentní, flagrantní. A mohl bych pokračovat dál, IT zakázky, to, co se tady s nimi děje, to jsou neuvěřitelné peníze, kolik peněz jde do všech možných neziskových organizací a tak dále. Tady se pořád někdo baví o tom, že nemáme peníze. Já jsem napsal paní Pekarové Adamové na její facebookovou stránku, kde tam psala o tom, že opozice nepřišla s žádným konstruktivním návrhem. No tak jsem jim tam napsal, že jaký je ten návrh na to, jak snížit strukturální deficit rozpočtu České republiky. Škrtnout navýšení obrany o 40 miliard a naopak ještě o 20 miliard to snížit, tam máte okamžitě 60 miliard. Zavést sektorové daně na banky, tam máte okamžitě 70 miliard. Udělat v podstatě to, aby se prověřovali, nebo respektive udělat totální audit IT zakázek, kde máme neuvěřitelné množství prostě peněz, které utíkají ven, na to ty IT zakázky většinou dělají zahraniční firmy, které daní v zahraničí, ne u nás, to je naprostá šílenost. No a samozřejmě odstřihnout všechny ty neziskovky, pak pátý bod byl, aby si snížili platy politici, protože to je nehorázné, co v současné době berou, a šestý bod byl, aby přestali krást. A když uděláme těch šest bodů, tak máme strukturální deficit rozpočtu České republiky velmi rychle vyřešený, to vám garantuji. Takže vy v podstatě byste podpořil návrh, který opět už po několikáté, tato pětikolka, protože vychází z té své 108, takže se udělali z ústavy a se zákonu si udělali takový had na podlahu. Takže tam jsou návrhy na to, aby byly trestně právní, to už jsme říkali, trestně právní odpovědnost těch politiků, ale teďka jsem měl na mysli něco jiného, spolk jsem to. Taky už tam byly ty návrhy, co se týče těch peněz. Jo, přijetí zákonu FARA. Takhle. Ano, no, zákon FARA je věc, kterou máme dlouhodobě v programu, v podstatě od vzniku naší strany. My ten program máme naprosto konkrétně formulovaný, mnoho věcí bych tady mohl dneska říkat, možná se k ním ještě dostaneme, ale zákon FARA je naprosto základní věc, kterou musíme přijmout, prostě tady je nezbytné, aby bylo vidět, kdo je odkud financován, tak toho se prostě nemůžeme pohnout dál. Takže zcela jednoznačně bych tohleto podpořil, protože tady jsou prostě cizí peníze. Vidíme teď, co se děje na Slovensku. To je prostě souboj lidí proti nadnárodním korporacím. To jsou lidé proti Sorosovi a proti médiím a pevně doufám, že to tam Robert Fico vyhraje. A co se týče FARA, tak opravdu to máme od začátku v programu. Máme od začátku v programu vystoupení z WHO, protože to je prostě naprosto šílená organizace, z mého pohledu zcela skorumpovaná organizace, která je jenom prodlouženou rukou farmaceutických firem. Takže to jsou věci, které prostě musíme tady nutně transformovat téhle země, jinak se nepohneme, ale k tomu potřebujeme prostě důvěru od lidí a jejich jaksi mandát.
Já chápu, že po těch 30 letech už toho mají dost a že politikům nevěří a že jsou plní pochybností a že vždycky, když na někoho někdo plivne a řekne nějakou pomluvu, takže tomu mají tendenci věřit, ale prostě někomu věřit musí a myslím si, že je zcela jisté, že kdybychom tam seděli my, tak to bude výrazně lepší, než když tam sedí TOP 09 nebo KDU ČSL. Velmi podstatná záležitost, pane doktore. Vy jste tady, poslední, když jsme se tady bavili spolu, tak jste mi říkal, že hodláte kandidovat do Europarlamentu příští rok. A já jsem si to zjišťoval, bavil jsem se o tom s Ivanem Davidem, a ten mi říkal, že v Europarlamentu, jakmile je člověk, a on to vidí sám na sobě jako bývalý poslanec a minister, tak ztrácí možnost ovlivňovat výrazným způsobem politiku v České zemi, tedy v České republice, že mnohem účinnější je usilovat o vstup do sněmovny. Ještě pořád stále trváte na tom, že byste šel do Evropy, nebo byste radši se... Já jsem neříkal kategoricky, že budu kandidovat, já jsem říkal, že nad tím uvažuji. Ano, to je pravda, to je pravda. To jsou opravdu dvě rozdílné věci, protože pro mě jednoznačně priorita parlamentní volby tady v České republice. Já pořád doufám, že budou dřív než v roce 2025, že lidé prostě pochopí, že nemůžou dát Fialovi další dva roky. A to je pro mě absolutní priorita a prostě v Evropském parlamentu, i pokud bych se proto rozhodnul, tak bych tam v podstatě chtěl jenom udělat nějaké první kroky, protože jsem se bavil s některými zahraničními politiky, kteří chtějí postavit vlastní frakci národně konzervativních stran, což doufám, že se povede, protože v Evropě sílí, ať už to je Fidesz v Maďarsku, FPE v Rakousku, BBB v Holandsku a mohl bych pokračovat. Ale pro mě je prostě priorita být v českém parlamentu a ovlivňovat věci tady, takže to zcela jednoznačně prostě platí a to se nezmění v žádném případě. Co se týče peněz, tak já jsem opakovaně deklaroval, že vlastně veškeré finanční prostředky, které bych inkasoval z jakékoliv veřejné funkce, tak bych dával ve 100% na charitu, protože já naštěstí jsem člověk, který je finančně zabezpečený, takže já opravdu peníze nepotřebuju, takže ať bych seděl, kde bych seděl, tak mě o peníze nejde, protože ty by stejně putovali na charitativní účely, ale za sebe říkám jednoznačně, že priorita jsou parlamentní volby a já pevně doufám, že je zvládneme, že třeba by mohly být ještě společně v červnu s těmi evropskými volbami. Protože skutečně prostě pokud necháme tuhle vládu další dva roky vládnout, tak tahle země už bude prostě na samém pokraji ekonomické propasti, jestli už nespadne do ní, protože ta situace je opravdu tristní a jestli něco neuděláme se emisními povolenkami, tak prostě tady se budou zavírat uhelné doly, budou se zavírat uhelné elektrárny, protože se už nevyplatí finančně díky vysoké ceně těch emisních povolenek provozovat a to je jaksi naprosto smrtelná rána do české ekonomiky. Takže doufám, že lidé pochopí to, že Fialová vláda je prostě nádor, který roste, on v současné době ještě mnoho lidí jaksi pořád to nějak zvládá, ale brzy už to zvládat nebude a brzy už to nebude zvládat celá česká ekonomika, takže my musíme udělat maximum pro to, aby ty volby byly dřív než v roce 2025. Já s váma souhlasím, protože každý den tyhle ty vlády u moci, tak to je neštěstí. Na druhou stranu, já jsem přesvědčený o tom, a vycházím z diskuzí pod těmi články, zrovna dneska odpoledne jsem četl pod článek toho Šafra, to je takový ten strašný člověk, on ještě ani neumí pořádně mluvit. Já jsem ho okomentoval někde, že někde něco napsal, já jsem tam okomentoval, že by mě jenom zajímalo, jak se nepozorovaně dostal z té psychiatrické léčebny v Bohnicích, protože ten člověk prostě, to není normální. To je přesně tak, on psal právě pro tebe o ty vaší demonstraci a psal tam úplný nesmysl, ale to je jedno. Ale to mě se nezajímal názor těch lidí. Já vím, že tam spousta lidí jsou trolové, kteří jsou za to placený, spousta lidí to tam říká z blbosti nebo z nějakých výhod, ale bylo tam 600 těch příspěvků, ale víte, co mě zarazilo? Ti lidé tvrdí, že se mají Češi dobře, oni věří vládě, když naše vláda prohlásila, že čeští důchodci, příklad, se mají lépe než němečtí a američtí. No co byste tomuhle tomu řekl?
To přece nemůže nikdo normální ani na minutu tvrdit. To je, no to se objevilo. Prostě tak jasná, ale vždyť přece víme, jak to čeští důchodci mají složité. Teď ještě vláda protiprávně obrala o valorizaci a Petr Pavel zase si tam rozehrál tu svoji oblíbenou hru. Možná podepíšu, možná nepodepíšu, nakonec podepíšu a ještě na sebe dám ústavní žalobu. To je prostě úplně, úplně směšné. Ale to přece nikdo nemůže myslet ani na vteřinu vážně. Čeští důchodci v současné době prostě na tom jsou velmi špatně. Jsou někde na 50% průměrné mzdy. V Maďarsku jsou na 93%. Tady se neustále proklíná Orbán, přitom Maďarsko jde mílovými kroky kupředu a my se prostě propadáme do bahna. Ta situace je naprosto zřejmá a to, co se bude dít příští rok, je ještě daleko horší, protože vláda už prohlásila, že nemá peníze na zastropování cen elektřiny. Ano. To znamená, nebo energie, plyn i elektřina půjdou nahoru, lidé to budou mít velmi těžké to zvládat. No a současně vláda řekla den po demonstraci, tak aby prostě nenaštvala ty lidi před ní a oni tam nepřišli, tak řekla, že bude zmrazovat platy všech státních zaměstnanců. To znamená, při očekávané inflaci příští rok přes 10% se po životní úroveň všech lidí v téhle zemi propadne o 10%. To je něco naprosto skandálního. My jsme v roce 2022 jsme měli největší pokles reálných mezd v celé Evropě, minus 8,3. Za námi druhé Rakousko bylo minus 4,2. To znamená, my chudneme dvakrát rychleji než jakákoliv jiná země v Evropě. Dvakrát rychleji než jakákoliv jiná země v Evropě. A tahle vláda tomu přihlíží a říká, že je všechno v pořádku. Víte, já jsem na té tiskové konferenci té demonstraci přirovnal vlastně tu Českou republiku k Titaniku. A ono to dokonale sedí. Prostě nám teče voda do lodi, dole v podpalubí už se lidé topí, v podstatě už opravdu se nadechují z posledních sil a nahoře na té vrchní palubě v první třídě se ještě stále tančí a kapitán Fiala prostě vyhrává do kroku a ještě zesiluje hudbu, aby prostě nikdo neslyšel, co se prostě děje dole. A ta situace je naprosto tristní a pokud nezačneme velmi rychle s opravou trupu té lodi, tak půjdeme ke dnu a nakonec tam zahučí i ti lidé z té první třídy, kteří dnes arrogantně nám tady říkají, vždyť se máme vlastně dobře. No nemáme se dobře. Tahle země je ve všech ekonomických ukazatelích na naprostém dnu. My jsme jediná země v Evropě, která v úrovni HDP nedosáhla ještě roku 2019. Přesně tak, jediná. Jediná, nikdo jiný. My máme nejrychlejší tempo zadlužování v celé Evropě ve vztahu k HDP. Nikdo se nezadlužuje rychleji než my. Opravdu nejrychlejší pokles reálných mezd, nejrychlejší pokles reálných důchodů. My jsme největší exportér elektřiny. Já jsem včera dělal rozhovor pro Voice of Europe a když jsem jim tam říkal, že jsme největší exportéři elektřiny v celé Evropě a že máme současně nejdražší elektřinu při přepočtu na paritu kupní síly v celé, možná na světě, tak ten reportér tam kroutil hlavou asi 5 minut, ten to nemohl pochopit. To je prostě totální absurdistán, kdy my jsme největší vývozci nějaké komodity a ona je u nás nejdražší. To je prostě šílenost, co tahle vláda tady dělá a je to jenom z toho důvodu, že prostě jsme německou kolonií v současné době. Já vám řeknu jeden krásný příklad, který podle mého názoru úplně dokonale ukazuje tu absurditu té situace. 12. července na Lipské burze jsme si kupovali megawatt hodinu elektřiny vyrobené v našich elektrárnách za 200 euro. V ten samý den si tu samou 1 megawatt hodinu elektřiny kupovali Němci za 15 euro. Oni za 15 a my za 200. To je prostě neskutečné, že ten nepoměr. A my v podstatě stále vlastně dobrovolně akceptujeme roli té německé kolonie, kdy v podstatě z našich energií a z naší levné pracovní síly těží Západ. A oni si díky tomu žijí nad poměry. My jsme prostě ten, kdo tenhle mejdan platí. Jo, já vždycky říkám na těch svých setkáních s těmi podporovateli, tak říkám takové heslo, které mají pokroví hráči, kteří, když hrají poker, sedí tam 9 lidí u stolu, tak to heslo zní, nebo takové to pořekadlo, že mezi těmi 9 je vždycky aspoň jeden blbec, který to platí. A když do 15 minut nepoznáte, kdo ten blbec je, tak jste to vy. No a my už 15 let hledáme, kdo v té Evropské unii je za blbce a je prostě na čase si uvědomit, že jsme to my a tuhle situaci změnit. Není možné, aby naše lidé dělali za třetinu toho, co Němci. To je nemožné, prostě to je status kolonie jako vyšitý
a my se z toho prostě musíme za každou cenu dostat a začít prostě jednat jako suverénní samostatný stát a ne jako 17. spolková země, která v podstatě jenom plní toho, co si v Berlíně vymyslí. A teďka mi ale řekněte a posluchačům taky, jak to udělat. Pane Rechle, já jsem přesvědčen o jedné věci. Tato vláda Fialová, vzhledem k té své 108. a vzhledem ke své inteligenční schopnosti, tak ta je úplně imunní vůči tlaku lidí, protože si z toho dělají selegraci, když se demonstruje, aby je to 100-tisícová demonstrace, tak jsem si přečetl názor, no tak si tam ty lidé šli zakřičet, zamávat vlajkama, no a v pondělí zase půjdou hákovat do těch montoven. Víte, to je samozřejmě jejich hra, to je ta lež, aby oni vlastně ty lidi odradili od toho, aby na ty náměstí šli. Prostě přece nikdo nečeká, že Petr Fiala půjde do televize a řekne, no jestli tam přijde 200 tisíc lidí nebo 250 tisíc lidí, tak já to v pondělí složím. A to přece oni neřeknou. Oni naschvál hrají tuhletu hru ve stylu, my si z toho nic neděláme, nám je to jedno, klidně si tam jděte. Ve skutečnosti jsou nervózní a jsou opravdu úplně bez sebe strachy a vždycky se prostě bojí každé té jedné demonstrace. A ta demonstrace sama o sobě to samozřejmě nedokáže, ale já jsem to ani nikdy nesliboval, že to dokáže. Já jsem vždycky říkal, že to je prostě jenom jeden z dalších kroků a že ten tlak se musí stupňovat. Ale podívejte se, teď tady se prostě něco stane s Rakušanem, který má skandál obřích rozměrů, ano, stačí ještě jedna, dvě informace a skutečně ho to může srazit. No a v tu chvíli prostě ta kombinace toho tlaku těch demonstrací, různých těch jejich skandálů, médií a tak dále, které prostě už k tomuhle tomu ani nemůžou mlčet a vidíme, že třeba Petr Kolář i dnes tam odvádí velmi dobrou práci, tak prostě to nakonec může vyústit to, že ta vláda padne, protože v momentě, kdy padne Rakušan, tak jako tím padá Stán, do toho můžou odejít Piráti a ono se to může prostě rozklížit, ale rozklíží se to tím dřív, čím my budeme něco dělat. Čím bude větší nátlak. Sedět a nedělat nic, tak prostě oni to udrží o to déle. S tím Rakušanem to je opravdu velmi zajímavé, protože je naprosto zřejmé, že Rakušan v podstatě řídí tu vládu, protože Petr Fiala to je jenom takový kašpárek. Ano, samozřejmě, jo? Přesně tak to je. Takže kdyby, a taky Rakušan počítal původně s tím, že by mohl být premiérem, ale potom nakonec ODSka byla silnější, takže si tam prosadila toho Petra Fialu. Ale nicméně, oni kdyby odešli Piráti, tak jsem zase, a to jsem taky si přečetl na mainstreamu, když chtěli odvolávat ministra spravedlnosti Blažka, tak Fiala řekl, no, že už se co s ním projednal a že mu dal žlutou kartu. Tak nemyslíte si, že to udělá i s tím Rakušanem? Protože říkám, kdyby padl skutečně, kdyby musel odstoupit Rakušan, no a podívejte se, jenom tady se projevilo, že on má šifrovaný telefon s mafií, která je vyšetřovaná ten fakci dozimetr a on napíše, že to dal dětem na hraní. Prosím vás, jak tomu může jakýkoliv policista, jakýkoliv soudce nebo vyšetřovatel věřit? Já jsem psal na Facebook, že to je úplně dětinská výmluva, že pokud to je pravda, takže asi nejčastější hláška z dětského pokoje u Rakušanů byla tatí volá ti Rédl. Prostě ta je naprosto jasné, jenom aby posluchači věděli, každý ministr má k dispozici v podstatě kryptovaný telefon od Národního bezpečnostního úřadu. Ano. To znamená, že pokud chce, aby nebyl odposloucháván, aby ta jeho komunikace byla zabezpečena, tak stačí používat tento telefon. Dokonce je povinnost je používat v případě, že ministr probírá nějaké skutečnosti, které jsou v režimu tajné či přísně tajné, tak je povinen použít tento kryptovaný telefon od Národního bezpečnostního úřadu. A tudíž jak si mít jakýkoliv jiný šifrovaný telefon postrádá smysl, protože ten kryptovaný telefon máte a ten jiný šifrovaný telefon má smysl pouze tehdy, pokud se chcete bavit jenom s těmi lidmi,
kteří v podstatě mají stejnou aplikaci ve svém telefonu. No a tady je zřejmé, že tu stejnou aplikaci měli pánové Gazdík, Polčák, Rédl, Hlubuček. Ano. To znamená, že naprosto jasné, že Vít Rakušan s nimi komunikoval, nad to byl přichycen při lži, protože říkal, že mu ten telefon přišel, přinesl Polčák a Polčák říkal, že si o něj Rakušan sám řekl. Takže tady máme naprosto jasnou lež člověka, který už dávno na tom postu neměl co dělat, protože kauza Dozimetr se bytostně týká strany STAN a tudíž současný ministr vnitra má logický zájem na tom, aby nebyla řádně vyšetřena. A tohle, kdyby se stalo, představte si, že prostě by byla kauza Čapí hnízdo a Andrej Babiš by byl ministrem vnitra, no tak to by tady se média zbláznila, milion chvílek by dělali demonstraci každý jeden týden. Takže zase se tady neměří stejným metrem a je zřejmé, že minister Rakušan už měl dávno prostě odstoupit. To znamená, to, co já vždycky říkám, je, že my musíme být maximálně aktivní a tlačit ze všech stran. Ona, ta jejich přehrada se pomalu drolí a čím víc budeme do ní bušit, čím víc budeme se snažit ji narušovat, tak tím dříve se prostě rozpadne. A v momentě, kdy to přijde ten tlak ze všech možných stran, tak opravdu se prostě stane, že odejdou třeba Piráti, pak padne STAN a podaří se to. A musíme opravdu pokračovat a snažit se udělat co nejvíc pro to, protože pokud budeme jenom sedět doma a říkat, že je to všechno blbě, tak to oni opravdu nějak ustojí, dovládnou a to je zkáza pro Českou. My bychom taky už na konci té její vlády už ani nemuseli existovat jako suverénní, teda jako stát národní, ale mohli bychom opravdu se stát čirou kolonií, nějakou další spolkovou zemí nebo něco podobného, nebo jednou ze zemí Evropského době, Spojených států. My jsme v současné době ekonomickou kolonií. No to jo. My máme vládu, která je de facto prodlouženou rukou Berlína, Bruselu a Washingtonu. A to je naprosto zřejmý fakt. Prostě v té absolutní nahotě to bylo vidět v momentě, kdy se hlasovalo v Evropské unii o tom povinné solidaritě v rámci rozdělování migrantů. No a viděli jste, že Maďarsko bylo striktně proti, Polsko bylo striktně proti, Slováci se zdrželi a pan Rakušan s panem Fialou zvedli ruku pro. No tak to je naprostá zrada České republiky. Já osobně jsem to označil za nejhorší rozhodnutí politiků vlastně za posledních asi 50 let. Protože to je absolutní zkáza České republiky, kdy západní Evropa si vymyslela nesmyslnou migrační politiku, v podstatě otevřela brány těm muslimským migrantům z Afriky, z Asie. Paní Merkelová říkala, wir schaffen das, dodnes tu migraci ta Evropská unie podporuje a my za to najednou máme nést odpovědnost. Co pak se nás někdo ptal? My jsme byli tázáni, jestli tady ty muslimské migranty chceme. Mimochodem je to důsledek koloniální politiky evropských států, západoevropských států, ne naší. My jsme žádnou kolonii neměli, my jsme nikomu území nebrali, my jsme z toho netěžili, my jsme tam nekradli v té Africe. Takže nevidím jediný důvod, proč by Česká republika teď měla vlastně nést odpovědnost za všechny tyto činy západní Evropy a přesto prostě pan Fiala, pan Rakušan zvednou ruku pro tento nesmysl, pro tento pakt, ze kterého Česká republika nemá nic než škodu. Nic jiného z toho netěží pouze a jenom v podstatě obrovské snížení bezpečnosti České republiky, protože to, co nám pan Rakušan říká, že vlastně bychom se mohli z toho vykoupit, no 30 tisíc lidí ročně a vynásobte si to 20 tisíc eurů za každého člověka, což je mimochodem, my jsme za jednoho nepřijatého migranta z Afriky bychom platili víc, než si průměrný člověk v České republice vydělá za celý rok své práce. To je nehoráznost, to je nehoráznost, proto nemůže nikdo soudný zvednout ruku a samozřejmě bychom na to neměli, abychom se z toho vypláceli, takže ti migranti by sem přicházeli a to je něco, co opravdu nemůžeme dovolit za žádnou cenu. Takže opravdu tahle vláda, vidíme na každém jejich kroku, že v podstatě jenom plní pokyny americké ambasády, pokyny z Bruselu, všech těch byrokratů, kteří tam jsou a to je něco, co jaksi nás bude dostávat do stále hlubších problémů. Podívejte se jenom na rozpočet na příští rok, kdy je tam zase plánován obrovský schodek, reálně podle mého názoru, protože tam ten rozpočet je strukturálně špatně spočítaný, jsou tam nadhodnocené příjmy a podhodnocené výdaje, takže podle mého názoru tam jdeme opět na 300 a více miliard schodku.
a prostě nejvyšší navýšení máte 40 miliard na obranu a největší snížení výdajů máte minus 30 miliard na školství. To tak země, která škrtá ve školství a navyšuje v obraně, je země, která ničí svoji budoucnost. Tak to prostě je. To je bez diskuze. Ještě jenom taková jenom perlička. Některý poslanec tehle ten liberálů prohlásil, ale vždyť Česká republika byla součástí Rakouska a Uherska a Rakousko-Uhersko mělo taky dvě kolonie v Africe. Tak si ptá, no tak to jsem se tam dočetl. To se mě pobavil. Ne, to říkám jako perličku, jo. Jak oni uvažují. Ještě jsme třeba taky měli nějaký vojáky v Anglii, Anglie měla taky kolony. To jsou tak hloupé výmluvy, no, že to nemá ani cenu komentovat. Prostě realita je dneska taková, že Česká republika díky své vládě pošlapává svůj potenciál. My skutečně jsme obrovskými exportéry elektřiny. Máme tady velkou zásobu lithia a v momentě, kdy začneme jednat tak, jak máme, kdy můžeme odejít z Lipské burzy zítra můžeme odejít z Lipské burzy. V momentě, kdy jsme zaplatili na zastropování cen energií v podstatě několik stovek miliard, to znamená, my jsme vyhodili za jeden rok z okna víc peněz, než by nás stálo vykoupení těch 30% toho ČEZu. My jsme mohli koupit 30% toho ČEZu a stálo by nás to míň, než co jsme vyhodili za poslední rok z okna na zastropování cen energií. V momentě, kdy máte 100% ČEZu, můžete odejít z Lipské burzy, můžete okamžitě navázat cenu elektřiny na zákon o cenách a dostat cenu 1 kWh pod 3 koruny v České republice, jak pro podnikatele, tak pro domácnosti. A v tu chvíli máme nejlevnější elektřinu v celé Evropě. A to je jenom prostě odvaha, racionalita politiků, které Fiala nikdy nesáhne, protože prostě, tak jak říká pan Skopeček z ODS, to by poškodilo Německo. My to nemůžeme udělat, protože by to poškodilo Německo. To jsou slova pana Skopečka, který nám v podstatě jasně v tu chvíli deklaroval, pro koho česká vláda Petra Fialy tady pracuje. V podstatě o té elektřině a odchodu z Lipské burzy tady u mě hovořil Vladimír Štěpán s tím, že ani Česká republika nemusí vykupovat těch 49% zbylých ČEZu, že stejně i teď při současném právním stavu by mohla z té Lipské burzy vystoupit úplně jednoduchým rozhodnutím vlády. Je to tak, ale zaprvé my tam máme 30%, jsou minoritáři, to znamená Česká republika vlastní 70%, minoritní akcionáři 30%. Mimochodem na Slovensku je to obráceně, tam Slovensko vlastní 30%, slovenský stát, takzvaných slovenských elektrárnách, což je takový slovenský ČEZ, a majoritáři mají 70%. Stačil jeden návrh zákona, kterým chtěli zavést sektorovou daň, a ti majoritáři přiběhli vlastním návrhem, že budou regulovat ceny elektřiny pro domácnosti. Takže Slováci mají zafixováno a mají tu elektřinu podstatně levnější. A to mají pouze 30%, my máme 70%, neděláme s tím nic. Ale co se týče tohoto tvrzení pana inženýra Štěpána, tak já s ním bohužel nesouhlasím z jedného prostého důvodu, protože my, kdybychom odešli z Lipské burzy a nechali si tam těch 30% minoritářů, tak oni by žalovali ten stát, protože to je možné žalovat majoritáře, který vlastně vykonává svoje práva tak, že nemaximalizuje zisk a oni by šli k soudu a vyhráli by to. To znamená, ten výkup těch 30% není proto, abychom mohli z Lipské burzy odejít. To skutečně můžeme říct. Ale pokud bychom to udělali... Abychom se vyhli soudům, ano. Oni by nás žalovali a chtěli by ty peníze, v podstatě ten rozdíl mezi tou cenou, za kterou by se to prodávalo v České republice a mezi cenou té Lipské burzy by oni žalovali a vyhráli by to. To znamená, těch 30% se nevykupuje proto, abychom mohli odejít z té Lipské burzy, ale proto, aby nikdo to nemohl žalovat. Protože pokud budeme mít 100% akcí ČEZu stát, tak nikdo nemá takzvanou aktivní legitimaci k tomu, aby tu žalobu mohl podat. Tak jdeme dál. Předpokládejme, že se PRO dostane do parlamentu. Vy jste už hovořil, když jsme se spolu bavili, že je potřeba se spojovat. Já s tím souhlasím, že je potřeba se spojovat, ale kdybyste se dostali do parlamentu, s kým byste šli do eventuální koalice? Předpokládám, že se tam dostane ODS, že pokud bude pětikoalice kalendovat zase to spolu a Pirátostan,
takže ty pirátostani budou mít problémy, ale budou tam tyhle ty strany, bude tam ANO a bude tam podle přímého předpokladu a podle všech politologů tam bude SPD, a kdyby se tam dostalo pro, s kým byste se chtěli domlouvat na tom, abyste vyvedli republiku z toho srabu, do kterého nás Fialová vláda vehementně cpe? Tak já nejdřív budu v podstatě obecně, ale pak půjdu na prosté otevřenosti a konkrétna. Takže vždycky je to o tom, jak ta pohlední matematika vypadá. Takže pokud prostě dohromady nedáte 50%, tak tu vládu ho sestavit nemůžete a vždycky musíte jednat s tím, s kým dohromady jste schopen vlastně těch 50% mít. To je první věc. Ale teď pojďme do toho naprostého konkrétna. Já si nedovedu představit a absolutně to vylučuju koalici s kýmkoliv ze současné pětikoalice. To je, ti lidé prostě tady ničí tuhle zem, páchají na ní zločin a podle mého názoru by jsme měli naopak po té, co skončí, jim ještě vystavit účty a skutečně za některé kroky žalovat, protože to je naprosto úmyslně způsobená škoda České republice. Tím pádem v podstatě, pokud se tam nedostane nějaká nová strana, teď jsme zase slyšeli, že má pan podnikatel Březina něco zakládat a tak dále, uvidíme, jak to všechno bude, ale pokud by ta situace byla tak, jak byste popisoval, tak nám zbývají pouze vlastně ANO a SPD. Já právě říkám, že je nezbytné to, aby se pro tam dostalo, protože ANO s SPD podle mého názoru dohromady těch 50% prostě nedají. A de facto tahle vláda vládne proto, protože se tam nikdo další na těch 5% nedostal. Ani Šlachta, ani sociální demokracie, nikdo další. Kdyby tam byl ještě jeden subjekt na 5%, tak prostě tahle vláda by to dohromady nedala. Takže pro nás je první úkol číslo jedna vůči našim voličům, je prostě to, aby nepokračovala ve vládě pětikoalice. To je pro mě imperativ číslo jedna a já dělám maximum pro to, abychom jim zabránili v dalším pustošení téhle země. Ale současně říkám, že jsou některé věci, které my máme v programu a máme tam jako klíčové, ze kterých bych já neuměl ustoupit. Pro mě prostě třeba schválení smlouvy DCA se Spojenými státy je něco, proti čemu my jsme velmi ostře a tvrdě vystoupili. Dokonce jsme na to udělali speciální tiskovou konferenci, kde jsme popisovali, co ta smlouva znamená a jak je pro Českou republiku nevýhodná. A já bych tam opravdu musel trvat na tom, že tuhle smlouvu prostě ukončíme, že přestaneme dodávat zbraně na Ukrajinu, že odejdeme z Lipské burzy, že samozřejmě nepřijmeme euro, že budeme usilovat o to, aby byly sníženy pravomoci Evropské unie. Já jsem prostě přesvědčen, já vidím tu situaci úplně stejně jako Orbán a Fico. My vlastně v mezinárodní politice má pro naprosto stejný postoj jako Smer a jako Fidesz. Jsme přesvědčeni, že prostě Evropská unie, že nebude třeba vystupovat, ale že Evropská unie se rozpadne dříve nebo později. A jsme přesvědčeni o tom, že bychom měli navazovat vztahy právě se Slovenskem, Maďarskem, Rakouskem, až tam vyhraje Herbert Kickl a jeho svobodní. A vytvářet jasný blok, který jednak nejdřív bude zamezovat všem těm nesmyslům, které se na nás řítí, a potom po rozpadu Evropské unie v podstatě vytvořit středoevropskou zónu volného obchodu, přibrat země bývalé Jugoslávie, jako je Srbsko, Chorvatsko, Slovensko a další, a v podstatě budovat vlastní středoevropskou identitu. To je v podstatě náš směr, kterým chceme jít. A já skutečně prostě nekývnu nikdy na nic, co by mělo posilovat pravomoce Bruselu, co by mělo posilovat pravomoce nebo posilovat pozici Spojených států v České republice, a rozhodně nekývnu absolutně nikdy na nic, co by mělo jakýmkoliv způsobem pomáhat nebo co by mělo prostě poskytovat pomoc pro prodlužování vojenského konfliktu na Ukrajině. Já jsem se zavázal svým voličům, že v případě, že budeme ve vládě, tak budeme vetovat vstup Ukrajiny do NATO. Vždycky s oblibou říkám, že pro nás je ještě důležitější než to, aby Česká republika z NATO vystoupila, je to, aby Ukrajina nevstoupila. Protože pokud Ukrajina bude v NATO, tak ten konflikt se tam prostě rozhoří dřív nebo později. Ta tenze tam bude obrovská a k té eskalaci dojde. Takže my musíme za každou cenu zabránit a vetovat vstup Ukrajiny do NATO, což ostatně k tomu se zavázal i Robert Fico,
teď v jednom ze svých projevů, ano. Že bude vetovat vstup Ukrajiny do NATO. My to chceme udělat úplně stejně a tohle já prostě budu chtít mít za každou cenu v programovém prohlášení vlády. Já nikdy nepůjdu do vlády, která by se jakýmkoliv způsobem zaprodávala dál, protože prostě své voliče nesklamu za žádnou cenu. Takže to je za mě odpověď a skutečně prostě myslím si, že když se dneska podíváte na to vidění té mezinárodní situace, jaké má Viktor Orbán a Robert Fico, tak my ho máme naprosto totožné a chceme s těmito politiky spolupracovat a budovat vlastní středoevropskou identitu, protože Česká republika nepatří na západ, nepatří ani na východ. Já nechci žádné prozápadní směřování, já nechci žádné provýchodní směřování. Já jsem přesvědčen, že je na čase se vrátit k naší středoevropské identitě a tu znovu sebevědomě budovat. Pane Reichle, v případě, kdyby se to vše všechno splnilo, budete směřovat obchodní, řekl bych, zájmy České republiky na východní trhy, které jsme nesmyslně opustili díky sankcím vymýšleným Spojenými státy, které ovšem neplatí pro samotné Spojené státy, ty sankce. To znamená, jestli byste prosazovali eventuální jednání o přijetí do skupiny BRICS, kde se hlásí už 36 států. Ano. Já to trošku rozdělím, ale musím říct, že tohle je perfektní otázka. To jste udeřil hřebíček na hlavičku. Já vždycky tvrdím totiž, že ti lidé, kteří mluví o tom, že bychom měli vystoupit z Evropské unie, tak si neuvědomují to, že my jsme na ní závislí nikoli v tím, že jsme tam někde jaksi vstoupili, ale tím, že jsme na ní ekonomicky závislí. Ano, proto se ptám. Ano. Přes 80% našeho exportu putuje do Evropské unie. Všechny velké banky, které jsou tady v České republice, tak mají své majitele v Evropské unii. To znamená, my kdybychom vystoupili, tak Škodovka dál bude plnit normu Euro 7, protože prostě nemůže vyrábět auta jenom pro český trh. Kdybyste si šli do banky pro jakýkoliv úvěr, tak dál budete muset plnit všechna ESG kritéria, zelené normy a green dealové věci, protože prostě ty mateřské banky to budou požadovat. Jinak vám ty banky tady nepůjčí na úvěru ani korunu. A v podstatě pokud my se chceme jaksi zbavit závislosti na Evropské unii, tak se nejdřív musíme zbavit této ekonomické závislosti a tím pádem otevřít pro naše podnikatele nejenom východní trhy, ale i africké trhy. Afrika obrovským způsobem roste. Africké taky. Ano. V současné době tam je neuvěřitelný boom. Ten, kdo bude ovládat africké trhy, tak bude bohatnout v příštích letech naprosto astronomickým způsobem. A já jsem přesvědčen, že politici by měli dělat opravdu takovou ekonomickou diplomacii, to znamená jezdit po těch státech s podnikateli v České republice a otevírat jim tyto trhy. To je podle mého názoru naprosto zásadní. Stejně tak musíme přivést ty východní banky sem. To je klíčová věc, protože prostě ty velké firmy potřebují cizí kapitál. I ty největší firmy potřebují úvěry od bank. A my prostě tady potřebujeme banky skutečně z východu, které nebudou řešit žádná green dealová kritéria a to, jestli máte dostatečný počet žen a transexuálů a omnisexuálů ve vedení společnosti a jestli podporujete ty správné neziskové organizace, tak jako to prostě dělají ty západní banky. Budou to prostě banky, které vám půjčí, pokud budete mít dobrý podnikatelský projekt a nic jiného nebudou řešit. Takže my musíme sem přivést tyto banky a co se týče spolupráce s BRICSem, ono je potřeba si nejdřív říct, jestli nás tam BRICSu někdo chce. Jo, tam se skutečně hlásí strašná spousta zemí, bylo jich přijato pouze 6. Teď jenom 6, ale dalších 30 se tam hlásí. Ano. A právě to jenom ukazuje, že ne každého do toho BRICSu vezmu. Jo. Ale podle mého názoru je prostě nezbytné, my jsme byli, já to říkám v ozovkách, atraktivní manželka, tak právě vytvořit jaksi větší blok několika států. Jo? Když budeme jako Česká republika, tak jsme malí a moc nikoho nezajímáme. Když už budeme dohromady tvořit nějaký ekonomický celek se Slovenskem, Rakouskem, Maďarskem, Srbskem a dalšími zeměmi, tak jsme ale výrazně, výrazně zajímavější. To znamená, ono to není jenom to, co chceme my, ale my musíme taky hledět na to, aby jsme byli atraktivní pro ty ostatní. Takže já bych opravdu chtěl vytvořit tenhle ten, jak si já tomu pracovně říkám CETU,
Central European Trade Union, tedy volná zóna obchodu ve střední Evropě, a ta by měla spolupracovat ekonomicky jak se Západem, tak i s Východem, a spolupracovat s BRICS i s Evropskou unií a postupně se snažit v podstatě jaksi budovat svoje vlastní cíle, protože víte, můj základní jaksi náhled na danou problematiku je to, že mým cílem není být členem nebo nečlenem jakékoliv nadnárodní organizace. Mým cílem je prosperující, bezpečná, svobodná a suverénní Česká republika. A to členství v těch nadnárodních organizací nás buď to k těmto cílům přibližuje, anebo nás od nich vzdaluje. A pokud nás od nich vzdaluje, tak tam být nemáme, pokud nás přibližuje, tak tam být máme. A ta situace je prostě taková, že všechny ty nadnárodní celky se mění v čase. Jo? Evropská unie dneska je úplně něco jiného, než byla Evropská unie před 30 lety. NATO, když bude prezidentem Trump, je úplně jiné NATO, než když bude prezidentem Biden. A samozřejmě se bude i měnit BRICS, to je jednoznačné v čase. Takže prostě to klíčové je, podle mého názoru, skutečně jaksi vrátit se k budování té středoevropské zóny, protože prostě my si tady pořád hrajeme, že jenom východ a západ. Není. Je střední Evropa. Střední Evropa je velmi jaksi tradiční území, tradiční teritorium, které by se k němu mělo přihlásit a říct, my nechceme ani západ, ani východ, protože my jsme jiní než Britové a Francouzi a my jsme jiní než Rusové. Tak si pojďme prosím budovat svoji vlastní identitu a potom můžeme vytvořit jaksi tak zajímavý blok, že nás třeba i v tom BRICSu budou chtít. Takže určitě to nevylučuju, ale říkám naprosto zodpovědně to, aby si to uvědomili posluchači, že těch zemí, které budou žádat o vstup do BRICSu, bude čím dál tím víc a oni si budou vybírat. A tak, jako si vybírali teď. A my musíme být co nejatraktivnější k tomu, aby prostě jsme si mohli také vybrat nás. Takže pojďme touto cestou a postupně prostě hrát to jako šachy, tak, jak se bude vyvíjet celá ta vlastně světová politika. Já právě říkám, když se někdo třeba baví o NATO, tak pokud bude prezidentem Trump, který za 4 roky svého působení nezahájil žádnou válku, vlastně nebyl tam žádný agresivní vstup Spojených států nikam a skutečně prostě na to byl defenzivní pakt, vyřešil ISIS, udělal velmi dobré vztahy s Kim Jong-unem v Koreji, tak pak se můžeme bavit o tom, že to má smysl, abychom nějakým způsobem pokračovali. Pokud vyhraje zase Biden nebo nějaký z těch bláznivých demokratů typu Gavina Newsoma, no tak pak je na to, bude zcela jistě pokračovat v těch svých agresivních operacích a pak si musíme říct, jestli není čas prostě na to, abychom odešli ze Severoatlantické aliance. To skutečně jsou živoucí mechanismy a my musíme reagovat podle toho, jak se ty nadnárodní organizace vyvíjejí. Takže mým cílem není být někde členem nebo nečlenem, to je podle mého názoru strašně malý cíl. Mým cílem je prostě prosperující, bohatá, bezpečná, svobodná a suverénní Česká republika. A podle toho budu vždy jet. Já bych ještě, protože budeme mít přestávku za chvilku, tak bych jenom dodal, že když bylo jednání BRICSu v Petrohradě, nebo oni to nazývali jinak, ano, tak tam bylo prohlášen Vladimír Putin, že jsou ochotní jednat s každým státem na zóně volného, teda bez nějakého bariérového obchodu v národních měnách podle dohody, aniž ano, by museli být členy BRICSu, to znamená otevřít trhy na otevřít trhy, jako jsme to měli dřív, celému světu. A o tom jsem přesně mluvil. A potom jste mluvil, ano. Kapele, tam si myslím, že to je přesně ta cesta, kterou by Česká republika měla jít. To znamená vytvořit si vlastní, jak si tady středoevropskou zónu s těmi státy, abych to neopakoval, o kterých jsem hovořil. Ano. A v podstatě stát se jednou z těch přidružených zemí BRICS. To znamená, že nemusíme být členi, ale můžeme mít jaksi bezcelní obchod se všemi zeměmi. Přesně tak, a to ano, by bylo zájemné. To znamená, já tvrdím, že Česká republika musí diverzifikovat své riziko v rámci své ekonomické závislosti, protože být v 80% závislý na západní Evropě je velmi, velmi riskantní, velmi rizikové, protože pokud jde dolů Německo, tak my jdeme automaticky dolů taky ekonomicky. A pokud chceme být skutečně nezávislou suverénní zemí, tak to není o tom vystoupit z Evropské unie, ale je to především o tom, aby naši podnikatelé získali trhy v Asii, v Rusku, v Africe, abychom prostě rozprostřeli, diverzifikovali tu naši ekonomickou závislost.
abychom sem přivedli ty východní banky a nebyli závislí na penězích, které prostě budou zelené, které budou jednoznačně v příštích letech, kdo prostě nebude splňovat ta Green Dealová kritéria, tak nedostane ani korunu od těch bank. Tak tohle všechno my musíme udělat, teprve pak budeme skutečně ekonomicky nezávislí a suverénní a teprve pak můžeme uvažovat o tom, jak vlastně zvládnout ten rozpad Evropské unie, který se dle mého názoru nezadržitelně blíží. Viktor Orbán říká, že se rozpadne do roku 2030, já mám naprosto stejný odhad, protože oni ti šílenci v tom Bruselu budou vlastně muset neustále tlačit víc a víc na pilu a budou se muset snažit třeba zrušit to právo veta. A když jsme zase poslouchali Roberta Fica, tak on říkal, že jestliže vlastně padne právo veta, tak se Evropská unie rozpadne. A já jsem o tom naprosto přesvědčen. Takže když vidíte Fica, on mluví de facto to, co já říkám rok a půl, tak to říká Fico úplně stejně, že v podstatě on neříká, pojďme rychle dělat nějaký výstup z Evropské unie, on říká prostě pojďme se připravit, pojďme udělat to, abychom Slovensko prostě co nejvíc ochránili před těmi nesmysly a pojďme se připravit na to, co bude potom, až se Evropská unie rozpadne. A to je podle mého názoru už nezbytné řešit v tuto chvíli. Tak máme po 8 hodině. Zůstaňte prosím, pane Reichle, připojený. Dáme si teď do 8:45 přestávku. Vyvážení přátelé, můžete psát SMSky z dotazy na pana Reichla na telefon 731 720 756 do studia Beta a ve 8:45 potom, až se znova spojíme nebo obnovíme povídání, tak můžete volat i přímo do pořadu. Pane Reichle, ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Já také děkuju moc, děkuju. Máme po přestávce a já volám pana Jindřicha Reichla. Pane Reichle, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer přeji. Dobrý večer vám i všem posluchačům ještě jednou. Já jsem měl ještě dvě takové krátké otázky, ale protože tady máme velkou spoustu z SMSek, tak se dáme hned na to, abychom jich vzali co nejvíce. Takže první z nich. Dobrý večer, vážený pane Kapale, a zdravím pana Reichla. Otázka zní, kdyby sankce proti Ruské federaci fungovaly, souhlasil byste nebo ne? Děkuji za odpověď. Budu mít konečně jasno. Přeji všem s pozdravem Martin Československý. Já osobně jsem vždycky proti všem druhům sankcí, protože prostě to jsou věci, které jenom rozdělují ty země a ty země potom spolu v podstatě neobchodují a víceméně vznikají určité konflikty. Já jsem na Václavském náměstí v tom svém druhém projevu hovořil o vlastně nové vizi skutečného míru, ne toho jenom, řekl bych, jaksi předstíraného nebo krátkodobého. V podstatě jsem se inspiroval projevem Johna Fitzgeralda Kennedyho, který o tom tenkrát mluvil a vlastně poprvé použil ten výraz, že nechce Pax Americana, tedy mír vynucený americkými zbraněmi, mír, který vlastně je jenom mírem dočasným a který v sobě už skrývá zárodek dalšího konfliktu, ale že chce mír trvalý a pro všechny a že takový mír může vzniknout jedině tehdy, když přestaneme ostatní země vnímat jako nepřátelé a některé jako spojence, některé jako nepřátelé. Ale že vlastně všichni navzájem se budeme vnímat jako sousedi, budeme se respektovat, budeme respektovat oprávněné požadavky těch jednotlivých zemí a spolu obchodovat a v podstatě chovat se jako rovnocenní partneři. To je v podstatě vize, o které mluvil tenkrát Kennedy a já ji naprosto podepisuji ve všem. Podle mého názoru dneska neexistuje jediný důvod, proč by ty země měly mít spolu jakýkoliv konflikt, měli prostě společně nebo proti sobě válčit, neobchodovat a nemluvit spolu. A skutečně ty války vznikají de facto neustále ze stejného důvodu. Je to chamtivost, je to snaha získat další peníze, je to snaha po větší moci a dokud tohleto prostě nedokážeme nějakým způsobem omezit, tak budeme jenom čelit dalším a dalším konfliktům. V posledním projevu předtím, než vlastně skončil v prezidentské funkci, Dwight D. Eisenhower v USA řekl jednu krásnou větu. Varoval před propojením zbrojařského komplexu a zbrojařských koncernů do americké politiky. Říkal, že to je největší ohrožení demokracie, kterému jsme kdy v historii čelili. A přesně tak to je.
Prostě my jsme poslední 3 roky viděli, co dokáží farmaceutické, energetické a zbrojařské koncerny. To je festival toho, co oni předvádějí. Takže pojďme prosím se nenechat neustále manipulovat. To oni nás manipulují do toho, že je někdo nějaký nepřítel a že je někde nějaký prostě potřeba s někým bojovat a být v konfliktu a mít někde nějaké vojenské pakty a navzájem si vyhrožovat zbraněmi, že nejlépe jak předejít válce je tím, že budeme ještě víc zbrojit. To jsou prostě všechno nesmysly a dokud tímhle tím způsobem budeme uvažovat, tak budeme prostě v permanentním šňůře, v permanentní šňůře různých válek. Takže já osobně jsem zastáncem toho, aby spolu ty státy mluvili, aby spolu jednali, aby si naslouchali, protože prostě nemůžeme chtít po Rusku, aby akceptovalo to, že se NATO de facto rozšíří po celých jejich hranicích a oni to logicky budou vnímat jako svoje, jako ohrožení své bezpečnosti. Když Chruščov si dovezl rakety na Kubu v roce 63, tak jsme měli málem světovou válku. Takže prosím pěkně, prostě přece a Amerika by taky neakceptovala to, že by se tehdy Varšavská smlouva rozšířila do Kanady a do Mexika. Tak pojďme prosím se navzájem respektovat, pojďme spolu hovořit, pojďme spolu obchodovat a to je v podstatě cesta k tomu, abychom zamezili válkám, protože státy, které spolu mluví a obchodují, tak ty spolu neválčí. Je to z mého pohledu výrazně účinnější než nějaké nesmyslné sankce. A já bych k tomu ještě krátce dodal o těch sankcích, že zaprvé jeden významný ruský ekonom prohlásil zaplať pánbu za sankce a uvedl příklad. Před uvalením prvních sankcí Rusko dováželo z Kanady 38% své produkce obilí. A když byly zavedeny sankce, mezi jinými Kanada, ta byla jedna z prvních, které na to přistoupily, tak Rusové se okamžitě velmi rychle na to reagovali a dneska je Rusko největší vývozce obilí na světě. Takhle fungují tak, sankce. Víte, ta situace je naprosto přehledná. Ty sankce tady nejsou od roku 2022. Sankce byly uvaleny od roku 2018, když vlastně se Krym přidal k Ruské federaci, no, tak už tehdy začaly ty sankce, od té doby jsou jenom zpřísňovány a prostě každý, kdo jenom trochu rozumí ekonomice, tak vidí, že nefungují. Víte, prostě největší problém je, že v současné době těm západním zemím šefují totální hlupáci. To, když vidíte Bidena, to se musíte smát, jo. To je prostě něco neuvěřitelného. A v Německu takový ti zelení blázni, no tak tam mají nějakou paní Berbokovou, která říká, že protiruské sankce měly fungovat, ale nezafungovaly. A nezafungovaly proto, že Rusko obelstilo. No tak to si říkáte, jestli je to puberťačka 15-letá, nebo když to bylo přece naprosto jasné. Jediným důsledkem protiruských sankcí bude to, že Evropa oslabí a Rusko si ta odbytiště pro svoje energie nalezne v Číně, v Indii a v dalších zemích. A my nakonec si stejně ty ať už plyn, ať už ropu a další věci koupíme, jenom za to zaplatíme 3x tolik. Ano, přesně prostě tak. Tam budou překupníci, nic jiného se v tu chvíli nestane. Tady dnes proudí prostě ropa z Indie. My si hrajeme na to, že to je indická ropa, no ale dvě největší indické rafinérie koupila ruská firma Rosneft. Takže o čem se tady bavíme? My jsme za posledních 13 let dovezli nejvíc ruské ropy loni. Nikdy jsme Za posledních 13 let jsme dovezli nejvíc ruské ropy. Prostě ta situace je zcela jasná. Kdokoliv, kdo tady si hraje na cokoliv jiného, tak si lže jenom do kapsy. A já prostě vždycky tvrdím celý život, že jakmile lžete sami sobě, tak prostě jste odsouzeni k neúspěchu. A Evropská unie je v současné době, vůbec celý euroatlantický svět, je v obrovském úpadku, ekonomickém, morálním, mravním. Když se díváte v Americe, tam města, kde prostě ta droga fentanyl, to je úplně šíleného, co se tam děje. A když se podíváte na no-go zóny v Německu, ve Švédsku, Malmö, Göteborg, tam prostě se bojíte jít, protože tam ani policisté nemohou. Ve Frankfurtu dneska máte přes 50% lidí, který mají původ z imigrace a nikoliv z Německa. To znamená, tam už je víc migrantů než Němců ze svého původu. To prostě ta Evropa i Amerika naprosto přetváří svoji tvář a je to strašně špatně. A já prostě říkám, že já nechci, aby to v Praze, v Brně nebo v Ostravě vypadalo jako v Malmö, v Bordeaux nebo ve Frankfurtu. Prostě nechci. A my bychom právě proto měli skutečně si začít budovat svoji vlastní vizi, svoji vlastní cestu
a neustále prostě zapomenout na to, na tu mantru toho prozápadního směřování a nějaké prozápadní retoriky, protože prostě to nás posouvá do role té kolonie, že my jsme vlastně něco míň a musíme se k nikomu přichylovat. To je něco, co já nechci akceptovat za žádnou cenu. Takže Rusko je obrovskou zásobárnou energie, je to obrovská obchodní příležitost pro naše firmy a já chci obchodovat se všemi stejně. Moje vize je to, že každá země na světě je mým partnerem, s každou chci mluvit, s každou chci obchodovat. A hostino, jestli se to jmenuje Rusko, Čína, Spojené státy, Německo, Brazílie nebo Pakistán. Prostě pojďme tímto způsobem skutečně jaksi vnímat ty země, nerozdělovat se na spojence a nepřátele, ale na sousedy, kteří obývají jednu planetu a navzájem spolu obchodujme. To zamezí tomu, že tady bude válka a budeme prosperovat všichni. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Reichle, četl jste někdy program Monarchistické strany České koruny? A co vás tam případně nejvíce zaujalo? Já jsem jen obyčejný Jouda z Davu, sleduji celkem podrobně alternativu od roku 15, ale některým věcem stále méně rozumím. Asi mám nízké IQ, nebo mám absenci analytického a logického myšlení, ale jak se stane bývalý kandidát této strany s podporou Habsbursko-Lotrinské větve a jiných lahůdek, jak se stane českým vlastencem? Aby mě něco neuniklo, nebo abych nezůstal pozadu, proto se ptám, děkuji za osvětlení. Zdravím, pane Kapale, Petr S., já nevím, o kom se to jedná, protože já tu stranu... Já si myslím, já vím, tohle je samozřejmě jaksi narážka na Petra Vacka, ale víte... Aha, to já nevím prostě, tohle. Ta situace se vyvíjí. Podívejte se, pan Foldyna, kterého já si třeba vážím a věřím, že je to hluboký vlastenec, tak byl sociální demokracii, která nás přivedla prostě do Evropské unie se vší parádou a prostě dneska ten Jarda Foldyna pochopil, že ta strana se úplně... zpronevěřila de facto té skutečné sociální demokracii, přešel do SPD. Myslím si, že mnoho lidí bude rovněž jaksi měnit svoje působiště. Prostě ODSka Klausova, ODSka současná, ODSka, to jsou dvě strany, které spolu nemají vůbec nic společného. Takže jaksi tahleta věc je skutečně jaksi a je nezbytné vnímat v čase, to, že se prostě některé věci posunují a v současné době prostě je ta situace taková, že opravdu tím hlavním nebezpečím je pro nás rozpínavost eurobyrokratů, jejich zelená inkvizice a všechny ostatní nesmysly. Já Petra Vacka znám, 3 roky my jsme spolu bojovali proti tomu covidovému teroru, on tady udělal spoustu neuvěřitelných věcí. Víte, já musím říct jednu věc, která je pro mě zásadní. Já jsem se naučil v politice rozlišovat obrovsky dvě věci. A to jsou řeči a skutky. A my jsme tady za 3 roky, a Petr Vacek zvlášť, jsme podali stovky žalob, trestních oznámení. Pomohli jsme lidem, aby je nevyhazovali z práce. Zachránili jsme opravdu zaměstnání mnoha lékařkám. Já jsem třeba pomohl lékařce, která psala, a ne jedné, která psala to, že lidé nesmí nosit roušky. Dělali jsme opravdu celou řadu dalších jaksi úkonů. Teď zastupuju toho Tomáše Elnera ze Zábřehu, kterého obvinili ze šíření poplašné zprávy jenom proto, že si dovolil říct něco proti Ukrajincům. Zastupoval jsem asi, já nevím, 15 dalších lidí, Pavla Hlávku, Jirku Kumberu, Iva Osovského, Františka Mareše, všechny zdarma, Jordanku Jiráskou jsem zastupoval zdarma, když jsme porazili toho hlupáka Etzlera. A všechny tyhle, tohle jsou prostě skutky, nemluvě o nějakých sbírkách, když jsme teď vybrali vlastně na tu dívku z Plzně, která byla znásilněna tím Ukrajincem. Během 3 dnů jsme vybrali 1 000 000 korun, vlastně sbírku, kterou jsme pomohli těm rodičům zorganizovat. Takže já opravdu velmi zásadně rozlišuju mezi činy a slovy. A mnozí ti, kteří dneska kritizují Petra Vacka, tak mají jenom ta slova a neudělali pro konkrétní lidi, pro konkrétní osoby v České republice vůbec nic. Petr uhájil mnoho a mnoho lidí, obhájil je, pomohl jim, napsal spoustu dokumentů, spoustu návodů, jakým způsobem postupovat a tak dále. Takže z hlediska činů udělal 100x víc než mnoho lidí, kteří ho dneska kritizují. A že se názory vyvíjejí, že prostě někde jste, protože chcete prosazovat třeba část toho programu, to je druhá věc, ale prostě osobnostně je to člověk, který skutečně pomáhá, který skutečně pracuje a pomáhá konkrétním lidem.
a nejenom, že mluví jako celá řada těch jeho kritiků, kteří si jenom stoupnou před Facebook a začnou tam něco vyprávět, ale reálně neudělali pro nikoho nikdy nic. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyším se. Tak, slyšíme se. Můžete povídat. Víte, Václav Odrážka, Plzeň. A já si myslím, že pan Reichl je neskutečný lhář a neskutečný hovado. Je to prostě právník a je to ale špatný právník. Hájí naprosto špatný zájmy. A já s ním nemůžu souhlasit. Možná vy máte jiný názor, ale já ne. Díky, naschledanou. Naschledanou. Tak každý má právo na svůj názor. Česně já tak, tedy nevím, co hájím špatného. Já znovu říkám, já jsem tady zdarma vlastně na svoje náklady. To opravdu není jako to, že by mě to nestálo nic. Tak jsem pomohl konkrétním lidem, nevím, co hájím špatného. Nemůžu to nikomu brát, ale tohle je pro mě jaksi, když mi někdo řekne něco konkrétního, co dělám špatně, tak samozřejmě OK, ale nevím, že bych někdy v něčem lhal, netuším, opravdu, neříkám, že jsem se nemýlil, ale že bych úmyslně lhal, opravdu nevím o jedné jediné věci, pokud mě někdo řekne něco konkrétního, rád si o tom popovídám, ale tohle jsou podle mého názoru jenom takové ty právě, že někdo podléhá tomu, že ti hochštapléři, kteří vystupují na internetu, tak se nás snaží pomlouvat, ale my jsme tady pomohli stovkám lidí, skutečně vybrali jsme peníze na sbírky na mnoho lidí, kteří to potřebovali. Petra Redová, kolik lidem pomohla, prostě jenom proto, že má srdce na pravém místě úplně zdarma, úplně nezištně. Takže já jsem naopak hrdý na to, že strana pro pomáhá lidem, opravdu lidem, konkrétním lidem, a stojí za nimi a nemá jenom prostě řeči, ale za námi jsou prostě výsledky, za námi jsou skutečně činy. A co se týče Svobodného rádia, my tady prosím se jenom ptáme, pokládáme otázky a bereme sem lidi z různých stran, různých názorů, právě proto, abychom seznamovali s těmi různými názory naše posluchače. Takže jasně, ale říkám, jako víte, když mě někdo řekne něco konkrétního, pán říká, že jsem lhal, tak mi ať mě řekne v čem, lžu, já si to nemyslím, že lžu. Když mě řekne, že zastupuju nějaké špatné zájmy, já jsem tady zastupoval všechny prostě lidi, kteří byli perzekuováni a šikanováni, ať už prostě z důvodu covidu, nebo teď z důvodu prostě Ukrajiny. Ještě mě nikoho nezavřeli, všechny ty lidi jsem prostě dokázal nějakým způsobem uhájit a zabránit tomu, aby byli nějakým způsobem odsouzeni a šikanováni. A třeba teď ten případ toho pana Elnera v Zábřehu, který prostě jenom si dovolil říct, že nějaký Ukrajinec se nejspíše pokusil znásilnit dívku, což prostě byl fakt, jenom že ta dívka mu řekla, že to byl Ukrajinec, pak se ukázal, že to byl Polák a něho stíhají za šíření poprašené zprávy, no tak já toho člověka prostě zdarma budu zastupovat, obhajovat a pomůžu mu, aby nemohl být šikanován Rakušanovým komandem. Takže je to samozřejmě názor, ale pokud bude takový, tak budu rád, když bude třeba konkrétnější, aby mě někdo řekl, jaké špatné zájmy zastupuju, anebo v čem teda lžu, já si to opravdu neví. Tak jdeme dále. Teď jsem měl telefonát, teď vemu SMSku, pak vemu telefonát, takže teď volající, ať mi promine, ale teď bude na řadě SMSka. Dobrý večer, Vespolek. Na jednom z dezinformačních webů byla informace týkající se voleb na Slovensku. MI6 se údajně snaží všemi prostředky ovlivnit hlasování ve prospěch progresivistů. Děkuji za názor pana Reichla a držím nám všem dezolátům a chci mírům palce, abychom to klání proti těm škůdcům naší země vyhráli. Zdraví Jiří Langmajer. No, to je tam samozřejmě, každé volby jsou vždycky předmětem zájmu mnoha různých vlivových skupin. Teď na tom Slovensku je to skutečně extrém. A já osobně si myslím, že je to skutečně právě z toho důvodu, že ti progresivisté si uvědomují, že pokud by vyhrál Robert Fico a sestavil by vládu, tak najednou tady začne vznikat opravdu velmi silný blok, protože v tom Rakousku Herbert Kickl se Svobodnými, který de facto říká to samé, a v době, kdy tam mluvil pan Zelenský, tak odešel, respektive všech 31 poslanců FPE odešlo a nechalo tam na svých sedadlech cedulku s nápisem Místo pro neutralitu, Místo pro mír,
a odmítli to, aby prostě pan Zelenský mluvil v tom jejich parlamentu. A myslím si, že v podstatě tyhle progresivisté vidí to nebezpečí, že by se dávalo dohromady Slovensko, Maďarsko, Rakousko. Pokud by se to povedlo u nás, tak my bychom se velmi rychle přidali a najednou už by tady byl hodně silný blok. Protože zatím de facto té evropské totalitě šikaně se brání jenom Viktor Orbán. A když jste sám, tak se to je těžký se bránit, ale kdyby to najednou bylo 4-5 zemí, tak už je to trošku jiná písnička. A samozřejmě se vždycky mluví o tom ruském vlivu do těch voleb. Já jsem přesvědčený, že ten západní vliv je výrazně silnější. Výrazně tam investují peníze, všechny ty open society fondy od George Soroše, a média, to, co předvádí tady čeští politici a česká média, kdy prostě Petr Pavel hovoří o zhoršení vztahů mezi Českou republikou a Slovenskem, pokud bude zvolen Fico, a Černochová tady opravdu už nějaké výplody, že bychom byli první na ráně, pokud by Slovensko opustilo pro západní směr, no, tak Fico nemluví o tom, že chce opustit Evropskou unii nebo NATO. Fico jasně říká, že bude bránit a hájit zájmy Slováků. A to je naprosto správně přece. Takže to, že tam jsou tajné služby, to, že tam jsou média, to, že tam jsou různé neziskovky, že se v tom točí obrovské peníze, obrovské vlivy a že to progresivné Slovensko je jednoznačně tažené právě tímhle západním kapitálem, to je naprosto nespochybnitelný fakt. A proto já už jsem to říkal, vlastně už jsem to tady naznačil v té první hodině, když jsem o tom někde mluvil, ty současné volby na Slovensku jsou soubojem mezi obyčejnými slovenskými lidmi a mezi zahraničním prozápadním vlivem. To je v podstatě jasná věc. A ta média se budou snažit přesvědčit, obalamutit, zmanipulovat lidi, že Fico je nějaké nebezpečí. A ve skutečnosti samozřejmě v tuhletu chvíli je Fico zcela jednoznačně největší záchranou pro budoucnost Slováku. A já doufám, že ti lidé se obelhat nenechají a že mu tu důvěru dají, protože prostě Robert Fico je skvělým politikem a je člověkem, se kterým já obrovský souzním v mnoha věcech. Jak říkám, v mezinárodním náhledu se shodneme na 100%, a takže já mu budu obrovsky držet palce, jasně jsem ho podpořil a pevně věřím, že ti Slováci, že si to nenechají vzít a že mu dají tak silný mandát, aby se stal premiérem, protože by to bylo dobré jak pro Slovensko, tak pro nás. Velmi tak důležité. Máme další SMSku. Dobrý večer vám oběma. Pane Reichl, jak může Vacek tvrdit, že vše, co přišlo z východu, nikdy nebylo nic dobrého? Je to neúcta rudé armádě, rudoarmějcům, kteří byli taky z východu, a ne všechno bylo špatné. Plyn, ropa, suroviny, to taky nebylo nic špatného. Hezký večer, no. Silvie Ústí. Tenhle výrok už byl několikrát řešen. Já jsem právě říkal, že byl jaksi vysloven příliš kategoricky, takže v podstatě jsem jí říkal, že kohokoliv se dotkl, takže se omlouvám, protože prostě tvrdit, že nic dobrého nepřišlo, je příliš. Petr v tu chvíli samozřejmě nechtěl říct, že všechno a že kultura, samozřejmě Čajkovský, Dostojevský, Tolstoj, já ruskou literaturu miluju, takže určitě jsem velkým zastáncem. Zval jsem paní Nětrebko, aby tady zpívala, samozřejmě tvrdě protestu proti zákazu toho, aby tady hrály ruské tenistky, to jsou úplné šílenosti. Oni můžou hrát všude jinde na světě, jenom ne u nás. Takže ono to bylo, jak si řečeno, až příliš kategoricky, příliš jednoznačně. Petr samozřejmě měl na mysli zejména to poválečné období, kdy skutečně prostě tady zejména v těch 50. letech na přímé pokyny sovětských poradců se popravovali lidé, stříleli se lidé na hranicích, kteří chtěli opustit tuto zem a podobné věci. Ale bylo to řečeno příliš kategoricky, to já uznávám. Nicméně já bych dokonce chtěl říct, že já mám trošku jiný pohled na to. Já vždycky říkám, že k nám nepřišlo příliš mnoho dobrého ani z východu, ani ze západu. Že v podstatě my neustále se zasekáváme v té debatě, jestli je lepší východ nebo západ, a je na čase si uvědomit, že prostě ani na východě, ani na západě nesedí nikdo, komu záleží na budoucnosti České republiky. Oni vždycky budou nás vnímat jenom těma očima, jak nás mohou využít, jak mohou využít naše energie, naši pracovní sílu, naše další věci, ale rozhodně ani v Paříži, ani v Moskvě, ani v Tokiu, ani ve Washingtonu nesedí nikdo,
kdo by prostě si říkal, jak já bych mohl zítra pomoci té České republice. Takže podívejte se na naši historii, prostě 400 let jsme byli pod Rakouskem, pak 20 let relativní samostatnosti a suverenity, pak nás zradil Západ v Mnichově, pak nás zradil Západ i Východ na Jaltě, kdy nás předhodil vlastně Stalinovi, v 68. nás zradil Východ a po 89., kdy jsme mysleli, že prostě se dostaneme zpátky do nějaké svobodné společnosti, tak nás zase podrazil Západ, protože si z nás udělal kolonii, namísto toho, aby nás bral jako rovnocenné partnery. Takže zapomeňme na to, že někde na nás čeká někdo, kdo by nám chtěl nějak pomoci, prostě jediný, kdo si může pomoci a kdo může vybudovat tuhle zem, jsme my sami. Prostě jenom v České republice naši občané mají skutečně na srdci Českou republiku. Ti ostatní mají na srdci zase své země a je to tak přirozené. Tak pojďme se prosím už přestat bavit o tom, jestli je lepší Západ nebo Východ. Já vždycky říkám, přirovnávám to, jako když jsme v domě, který je rozbitý, který nám padá na hlavu a bavíme se, jestli je lepší soused vpravo nebo vlevo. Tak pojďme se přestat bavit, jestli je lepší soused vpravo nebo vlevo a pojďme začít opravovat náš vlastní dům, protože se nám rozpadá nad hlavou. A znovu říkám, ten výrok byl nešťastně formulovaný, přestože jsem ho neřekl a já znovu říkám, já jsem velkým obdivovatelem ruské kultury, vždycky jsem říkal, že patří velký dík ruské armádě za to, rudé armádě za to, že nás osvobodila v rámci druhé světové války, ale zdůrazňuji také roli, zejména roli českých legionářů, kteří byli jak na Západě, tak na Východě, ale prostě myslím si, že kvůli jednomu nešťastnému výroku odsuzovat člověka, který má za sebou spoustu skvěle vykonané práce, je neférové, takže těch výroků, jako nikdy nikdo neřekne nic nebo není člověk, který by řekl vždycky všechno perfektně, ale nebylo to rozhodně myšleno jako urážka Ruska nebo jakékoliv východní kultury, spíše to bylo prostě myšleno tak, že nechceme být spojováni s tím, že jsme nějací agenti někoho, že tady působíme pro nějaké cizí síly. My tady prostě vždycky říkáme, že nejsme ani pro západní, ani pro východní, že jsme pro čeští. My chceme prostě jednoznačně zastupovat zájmy občanů České republiky. Takže pokud ještě jednou, pokud se to někoho dotklo, já se za to omlouvám jménem strany pro, byť jsem ten výrok nevyslovil, ale opravdu to nebylo myšleno, že nějaká urážka, nic takového jsme rozhodně neměli na mysli ani Petr, ani kdokoliv z nás a je potřeba si vážit těch věcí, které prostě tam přišly a zase stejně tak si ale uvědomovat, že skutečně pokud chceme jaksi udělat krok upředu, tak musíme neustále to řešení, jestli východ nebo západ, úplně odvrhnout, zapomenout a začít pracovat na svých vlastních cílech a na své vlastní cestě. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane rektore, zde Pavlík z Valašského Meziříčí. Poprvé jsme se potkali v Beskydech, podruhé jsme se potkali u Plzeňského soudu s panem Hlávkou, možná si na mě zvoláte. Dobrý den, moc vás zdravím. Já jsem vám tehdy říkal, jak to, že se necháte od soudců nebo od soudce říkat magistře, když jste doktor, jsem se vás zeptal, že? Přišel jsem na to, že opravdu na té soudní chodbě jsou štěnice, protože sotva jsme se vrátili zpátky do soudní síně, tak už se vám omluvil a řekl, že jste doktor. Ale kvůli tomu nevolám. Jako mě docela příjemně překvapuje, že vy jste patrně politicky takový nějaký vizionář nebo fanoušek toho, že by se mělo znovu obnovit Rakousko-Uhersko. No, v podstatě je to, já neříkám, že by se to mělo obnovit jako stát, ale myslím si, že by se to mělo obnovit v podstatě jaksi jako zóna volného obchodu. To znamená, jaksi ekonomická zóna, kde tyhle státy, které k sobě měly tradičně blízko, mají velmi podobnou kulturu, velmi podobné hodnoty, díváme se na sebe rovnoceně. Já jsem procestoval velký kus světa a prostě vím, že ta západní Evropa se na Slovany dívá jako zhora. Jo. Oni nás nevnímají prostě jako rovnocené a myslím si, že Rakousko-Uhersko vlastně do doby, do kdy existovalo, tak nerostlo tolik Německo. Rakousko-Uhersko bylo protiváhou Německa a to se nemohlo až zase tak ekonomicky rozmáknout a rozpínat. A myslím si, že prostě pokud máme konkurovat té západní Evropě, tak ruku v ruce ve vzájemné ekonomické spolupráci se Slovenskem, Maďarskem a Rakouskem, případně s dalšími státy, by to opravdu dávalo velký smysl. Takže
Ano, jsem velmi, velmi za to, abychom tyto středoevropské státy jaksi vybudovali zpátky silný ekonomický blok, který by mohl prostě konkurovat v Německu, Francii, a věřím, že by jednou mohl být klidně i silnější, protože my tady máme jaksi velmi pracovité lidi, šikovné lidi, kteří z mého pohledu jsou šikovnější a pracovitější než třeba Němci nebo Francouzi nebo Italové. Jinak politologové tomu říkají, že bychom tady se měli spojit v austrijském prostoru. Ne jako to já bych obnovit. Nechtěl takhle, takhle říkat, protože prostě už to v tu chvíli dělá, že jako Rakousko je ten... To je austrijský prostor, to je střední Evropa. Já tomu říkám střední Evropa. Pojďme se bavit o středoevropské mentalitě. Já jsem přesvědčen, tak jak jsem cestoval, že skutečně naše mentalita je jiná než je mentalita Francouzů, Angličanů, než je mentalita prostě Ukrajinců nebo Rusů. Je. A velmi podobně, prostě vždycky, když jsem se bavil se Slováky, s Rakušany, s Maďary, se Srby, tak tyhle lidé mě vždycky byli jako nejblíž, mentálně, názorově, lidsky, a já věřím, že opravdu nás spojuje nejenom minulost, prostě pro mě Srbsko je velmi, velmi jaksi blízký stát, a věřím, že prostě tohle by mohl být jaksi velmi, velmi silný blok, který by mohl jaksi vytvořit tu protiváhu proti té dominanci Německa. No, takže děkuji za telefoná, musíme jít dál. Aha, děkuji vám, pane Kapala, že mi skáčete do řeči, ještě bych něco zařekl. Jako no prosím vás, nejste tady sám a těch dotazů je strašně moc. Ano, takže chápu, rychle dotaz, nebo vás vypnu. Já se omlouvám, ale lidi si chtějí vybavovat jako někde na upiva, to tady nejde, protože těch dotazů je hodně. Dobrý večer, chtěla jsem se zeptat, jak chce pan Reichel rozšířit trhy na východ a dostat k nám jiné než západní banky, pokud budeme v Unii. Tato přece České republice zakáže viz Čína a Tatra. Auta Tatra, děkuji. Zdena B. O těch Tatrách měli jsme kontrakt, Tatra dostala kontrakt na kolik let maximální výrobu nákladních Tatr do Číny. Evropská komise nám to zakázala. A ten kontrakt nakonec dostal MAN. No tak to je pořád to samé, o čem hovořím prostě celou dobu. Ten problém je prostě, samozřejmě, že Brusel je šílenost byrokratická, ale problém je prostě v tom, že máme slabou vládu, která si neumí dupnout. Prostě věřte mi, že kdyby Evropská unie to zakázala Maďarsku, tak Orbán řekne, mě to nezajímá, prostě ten kontrakt udělá. Podívejte se teď na vývoz pšenice, kdy prostě Maďarsko to zakáže, Slovensko to zakáže, Polsko to zakáže, Rumunsko to zakáže, a my řekneme, že nemůžeme, že nám to nařizuje Evropská unie. Prostě ten problém je v tom, že naši politici jsou pudlíci, kteří poslouchají všechno to, co jim ten Brusel řekne. A tady prostě musíme mít silné politiky, kteří řeknou, ale nás to vůbec nezajímá, vaše zákazy, a my prostě jdeme svojí vlastní cestou. To je to, co dělá Polsko. Polsko teď žaluje Evropskou unii. Polsko prostě jde proti tomu, co jim Brusel diktuje. A my musíme udělat to samé. Evropská politika není banket, to není ples, kde se o něco žádá, kde si lidé dávají přednost. To je tvrdý biznis, kde potřebujete tvrdého vyjednavače, tvrdého premiéra, který prostě je naprosto kategoricky a jasně bude prosazovat české národní zájmy. To znamená, že my máme dneska ty špatné vztahy s Východem proto, protože prostě diplomaticky jsme totálně propadlišti. Ono také, když ministra zahraničí dělá pan Lipavský, tak se není čemu divit, protože to je opravdu parodie na ministra zahraničí. A je potřeba skutečně jasně těm zemím říct, ne tady dělat tajvanskou, z Markety Pekarové tajvanskou princeznu. Ona potom řekne, že úspěchem její diplomatické mise je to, že fabrika na čipy se bude stavět v Drážďanech. No tak to si z nás dělá legraci, už ne. Ta by se tam stavěla, i kdyby tam nejezdila na ten Tajvan. To znamená, že prostě my musíme zcela jednoznačně obnovit vztahy s Čínou, obnovit vztahy s Ruskem, udělat opravdu obchodní mise do Afriky, a tak se to dělá všude na světě, že prostě politici otvírají dveře pro svoje podnikatele. A my máme i v programu to, že by stát měl začít vstupovat do jednotlivých
jaksi oblastí ekonomických, to znamená například vytvořit vlastní potravinový řetězec tak, aby prostě ty velké potravinové řetězce nemohly diktovat cenu, a měl by vlastně obnovit Českou rozvojovou banku a pomáhat českým podnikatelům s investicemi v zahraničí. Prostě tady musí ten český stát začít pracovat pro české občany a ne prostě pro západní Evropu. A tohle je běžná věc všude na světě. Prostě politici jezdí a otvírají dveře pro svoje biznismeny. A myslím si, že prostě tohle dělal třeba Miloš Zeman v Číně velmi dobře a tak dále a tak dále. A my na to musíme navázat, protože v tuhle tu chvíli ty naše vztahy třeba s Čínou jsou na bodu mrazu a je to obrovská chyba. Ta Česká republika na to neskutečným způsobem doplácí, protože prostě vlastně okopáváme Číně kotníky s tím naším tajvanským dobrodružstvím, které nevede vůbec k ničemu. České republice nepřineslo absolutně nic, kromě toho, že totálně ochladili naše vztahy s Čínou. Takže pojďme prostě tu politiku použít k tomu, aby se Česká republika měla dobře, aby začala bohatnout a otvírat našim podnikatelům brány na azijské trhy, východní trhy a africké trhy. Opravdu já vidím obrovský potenciál v Africe. Ano, přineslo to, pan Vystrčil dostal nejvyšší tajvanské vyznamenání. Kde by to jinde dostal, že jo, nějaké vyznamenání? No, to je pravda, no. Zatím naše diplomatické úspěchy jsou v tom, že Vystrčil má vyznamenání, Fiala seděl na pohřbu anglické královny za Bidenem a fabrika na čipy se staví v Drážďanech. Tak to a jsou, paní jsou Pekarová řekne, že to je náš úspěch, když je to jenom 30 km za hranicema. To řekla. No. Víte, to je to samé, já jsem to říkal takhle. Já jsem říkal, to je, kdyby manželka poslala manžela, dala mu peníze a řekla, jdi do Bauhausu koupit bazén, a manžel by se vrátil bez peněz a řekl by, tak jsem to zařídil, bazén bude u souseda. Oni si z nás už reálně dělají legraci, takže zapomeňme na Tajvan, i Amerika uznává politiku jedné Číny, pojďme prosím obnovit vztahy s těmito globálními hráči a vrátit české podnikatele na tyto trhy. Je to hloupé, krátkozraké tyto trhy opustit a být se tady v prsa, že my to neděláme, protože pak ty kontrakty přebírají MAN, Siemens a další prostě německé firmy, které se nám jenom smíjí do obliče. Přesně, ano. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. I když fandím pro v demonstracích proti vládě, tak vás volit nemohu. Evropská unie nás vyžírá a na to tahá do cizích válek. Z obou těchto organizací je nutno vystoupit a vy nechcete. Takže jediná cesta je SPD, píše Petr z Frýdku Místku. No ale víte, problém je v tom, že SPD vám neřekne, jak z toho vystoupit. Já prostě neslibuju plané sliby. Mně Evropská unie obrovským způsobem vadí, vadí mi agresivní politika NATO, ale v podstatě nemohu slibovat vzdušné zámky. Prostě dneska SPD říká, že se vystupuje referendem. Na vystoupení pomocí referenda potřebujete ústavní zákon o celorepublikovém celostátním referendu, které musíte schválit ústavní většinou, tedy potřebujete 120 poslanců a 54 senátorů. Není to možné, vždy to všichni víme, na co si tady hrajeme. Takže prosím pěkně, zapomeňme na tyto sliby, které jsou plané, a pojďme realistickou cestou. Pojďme cestou Orbána, pojďme cestou Fica. Myslíte si, že má pravdu tady Vrábel, Havel a další? Nebo má pravdu Fico, Orbán a já, kteří vlastně říkáme úplně to samé? Proč Maďarsko, které je také členem NATO, nedodalo na Ukrajinu ani jednu nábojnici? Protože prostě Orbán, protože řekne, že oni tam v žádném případě nepůjdou. Tak mi věřte, že pokud by byl premiérem Reichl v České republice, tak na Ukrajinu nepůjde ani jedna patrona. A pokud by prostě Amerika si zase dělala nějakou výbojnou misi v nějakém státě, který má ropu či cokoliv, tak prostě Česká republika se jí nezúčastní. To jsou první věci, které tady jsou, a znovu říkám, z hlediska třeba NATO, kde by prostě z Evropské unie se téměř jaksi v krátké době vystoupit nedá, tam skutečně musíme pracovat na tom, abychom ji cíleně rozložili společně se Slovenskem a s Maďarskem, tak z NATO by se sice vystoupit dalo, ale já znovu říkám, že pokud Ukrajina do NATO vstoupí, tak máme přece obrovský problém, protože jestliže se tam rozhoří válka, propukne třeba i v jaderný konflikt, tak to odneseme tak jako tak, ať jsme členi nebo nejsme členi. Takže prosím pěkně, přece když se podíváte na Fica a Orbána, tak to jsou lidi, kteří mají naprosto jaksi
jasnou vizi, jsou to inteligentní lidi, kteří mají zkušenosti a vědí, jak ten svět je. A já říkám to samé, co říká Fico a Orbán. SPD vám nabízí prostě vzdušné zámky. Nejde to. Já bych strašně rád vystoupil, ale to nejde. Prostě jak si my teď se bavíme o tom, že jedeme vlakem špatným směrem. Všichni to vidíme, že jedeme vlakem špatným směrem. A jedeme ale obrovskou rychlostí, 150 km v hodině. A SPD vám říká, my vyskočíme. Já říkám, nejde vyskočit, protože se zabijeme. Já říkám, pojďme brzdit, pojďme ten vlak co nejdřív zabrzdit a pak buď toho otočíme a pojedeme zpátky, anebo z něj vystoupíme. Ale nemůžeme vyskočit ve 150 km rychlosti, protože prostě se v tu chvíli zabijeme a navíc to není prostě realistické. Co, tady vám někdo přijde a řekne, my uděláme vystoupení z EU, nebo respektive program SPD je referendum o vystoupení z EU, tak se zeptejte SPD, kde se žene 120 poslanců a 54 senátorů na to, aby to referendum bylo vypsáno. A jestli udělají alibisticky to, že ten zákon navrhnou a on samozřejmě okamžitě bude zamítnut a neprojde a řeknou, my jsme už vlastně jako splnili to, co jsme slíbili, tak já prostě tohle dělat nebudu. Já nejsem v tomhle populista a nechci lidem slibovat něco, co pak nejsem schopen splnit. To referendum prostě, na to není dostatečná síla, ani v poslanecké sněmovně, ani v senátu, tak pojďme prosím cestou Fica a Orbána. Pojďme se bránit všem těmhle těm nesmyslům, pojďme dělat všechno pro to, aby ta zelená ideologie, inkvizice, LGBTQ nesmysly a další věci, abychom zabránili to, aby se rozšiřovala v České republice, pojďme se připravovat na rozpad Evropské unie a v rámci NATO jednak vetujme vstup Ukrajiny. No a v momentě, kdy prostě příští rok nevyhraje Trump, tak se pojďme bavit co dál. A pojďme se o tom bavit zase se Slováky a s Maďary. Ale pojďme prosím realistickou cestou a ne planými sliby absolutně vzdušných zámků, které se nestanou. Prostě nestanou. Jo? Kdokoliv vám slibuje, že vystoupí okamžitě z Evropské unie, tak vám prostě lže. Tak to je. Jako, já nebudu vám říkat něco. Co, já nechci být prostě za Fialu, aby mě lidi tu důvěru dali a já tam pak přišel a řekl, aha, tak to, co jsem vám slíbil, tak nemůžu splnit. Takže pokud chcete prostě nerealistické vize a pohádky, prosím, já vám říkám, jaká ta cesta je. Je to cesta, kterou razí Fico, kterou razí Orbán a kterou razí v České republice Rajko. Tak to už jste říkal třikrát, pane doktore. Je to takže, tak, ale. takže já vám teďka se s vámi nesouhlasím a řeknu vám proč. Ano, my se řídíme 150 kilometrovou rychlostí, ale kdyby se té lokomotivě sebrala pára nebo té elektrické zavřela elektrika, tak se zastavíme. Ano, ve 20 poslancích SPD nemůže prosadit zákon o obecném referendu. SPD nikdy neřeklo, my vystoupíme z Evropské unie, my to zařídíme. SPD tvrdí, my prosazujeme zákon o obecném referendu o vystoupení z Evropské unie a z NATO. Pokud bude mít SPD 20 poslanců, tak to nedosáhne. To je logické, v tom máte pravdu. Ale pokud by český volič byl tak prozíravý, jako je německý volič v souvislosti s AfD, která se potácela na hraně volitelnosti a dneska je druhou nejsilnější stranou, protože Němci pochopili, že jediná tato strana to s nimi myslí dobře, tak kdyby toto pochopili český voliči a to SPD nemělo 20 poslanců, ale mělo 70 poslanců, tak by ten zákon prosadili. A pak by se mohlo, ale proč by ho neprosadili? To víte, že by se hnali... Potřebujete, je to ústavní zákon. A já vím, že pane Reichle, prosím vás, já jsem se začal o politiku zajímat, ještě když jste chodil do školy, tak mi nepomůžujte, prosím pěkně. Já to vím, co je ústavní zákon. No, 120 poslanců. Ale vy si myslíte... Pane Kapale, 120 poslanců a 54 senátorů. Nezapomínejte na to. Ano, 54 senátorů. Proto taky říkám, že Senát je totální propadák. No, máte pravdu. Jasně. A zase, abyste zrušil Senát, tak to zase musíte změnit ústavu. Takže víte co, pojďme to udělat jinak. Shodujeme se na tom, že Evropská unie je špatně. Pokud nám lidé dají 120 poslanců a 54 senátorů, budeme je mít dohromady, tak já budu první, kdo to referendum rovněž podpoří. Mně to nedělá problém. Tak. Já jenom říkám, já jenom že to tvrdím, nevidím jako realistickou vizi a proto říkám lidem, že jim nabízím cestu, která je realističtější, protože prostě ani AfD neprosazuje nějaký odchod, neprosazuje to ani Fico, neprosazuje to ani Orbán. Když se jich zeptáte, tak oni nikdo z nich o tomhle tom nemluví. Orbán by to prosadit mohl, ten na to sílu má a neudělá to.
Myslíte si, že to je člověk, který se bojí, nebo který je proevropský nebo probruselský? Ani náhodou. Ale je to realista a je to člověk, který prostě neslibuje plané sliby. Právě proto taky v Maďarsku vládne. Právě proto je to pro mě etalon politika, ke kterému se chci přiblížit svým jednáním. Takže pojďme prosím se nedohadovat na nesmyslech a pojďme si říct, jestli nám lidé dají 120 poslanců a 54 senátorů, já budu první, kdo proto zvedne ruku, abychom tady to referendum udělali. Ale tak. Protože si myslím, že to není realistické, tak nabízím lidem tu cestu, která realizovatelná je, která je realizovatelná jenom v případě, že prostě dokážeme sestavit vládu, která bude vládou pronárodní, a je to prostě cesta, kterou razí tady Orbán a Fico. Nevymýšlejme kolo, když už tady máme vymyšleno od politiků, kteří jsou 12 let ve funkci premiéra Maďarska. Prostě ten člověk skutečně za sebou něco má, není to hlupák a není to prostě žádný eurohujer a rozhodně to není prostě srab, který by se něčeho bál. To nikdo neříká. My se neustále točíme v kruhu, že prostě víme všichni, že Evropská unie je špatně a jenom hledáme nejlepší cestu, jak omezit její vliv. Tak pojďme prosím se o to nedohadovat a pojďme hledat to, co nás spojuje. A já vám teď a tady říkám, že jestli nám lidé dají takový mandát, abychom mohli ten ústavní zákon prosadit o referendu, tak já pro něj zvednu ruku. Tak. Rád. To budu si to pamatovat, dokud budu živ. A druhá věc. Je potřeba, aby se toto, co jste vyříkal, aby se stalo skutkem, tak je potřeba, aby ty opoziční alternativní strany, které mají potenciál dostat se do té sněmovny, aby na sebe neúčočili. Aby neříkala jedna strana SPD bláhově vám slibuje neslibuvatelné. SPD jasně řeklo jedinou věc. Je to jediná parlamentní strana, jediná současná parlamentní strana, jejíž program podepisují, proto ji podporuju. Ne protože tam je SPD, ale protože to je jediná strana, která je provlastenecká. A ona má v programu napsáno, že se bude snažit prosadit obecné referendum o vystoupení. Pokud bude mít na to sílu, a když se nemá smysl se proti sobě vzájemně špičkovat, když v podstatě vám oběma, jak vám, pro vám osobně, Jindřichu Reichlovi, tak SPD, Tomio Okamurovi, jde o stejnou věc, tak naprosto nechápu, proč se neustále jakoby napadáte. Ale počkejte, tak teď se musíme teda vrátit o krok zpátky. Zaprvé já jsem odpovídal na to, že tady byla ta otázka, že v podstatě nemůže volit, že bude volit SPD, protože SPD slibuje okamžitý odchod. Takže teď jsme se dostali k tomu, že ne, že prostě v podstatě se tady slibuje referendum. No jistě, to má v programu, to se dá přečíst. Já jsem jasně řekl, že jsem proto, že v momentě, kdy prostě bychom tu sílu měli, tak prostě já proto tu ruku zvednu. Tak. Já jsem přesvědčen, že tu sílu být nebudeme a proto hledám jaksi další cesty. Tak, to je v pořádku, neříká, ale v první řadě, pane doktore, nechte mě mluvit teďka. Ale pak neříká to B, já říkám to B. Ale pojďme k tomu nejdůležitějšímu. Já jsem udělal demonstraci, na kterou jsem pozval zástupce ANO a pozval zástupce SPD. Využil toho pan Foldina a já jsem jim říkal, pojďme se teď v tuhletu chvíli propojit k tomu, ať toho Fialu zastavíme. V momentě, kdy se kdokoliv zeptá SPD, tak řeknou, my nemůžeme spolupracovat s PRO kvůli jejich názoru na Evropskou unii. A stejným dechem dodají, my jsme ale naším přirozeným koaličním partnerem je ANO. No co pak ANO má nějakou protievropskou politiku? My jsme přece daleko euroskeptičtější než ANO v rámci PRO. Tak proč říká SPD, že nemůžou spolupracovat s námi, ale chtějí být v koalici s ANO? Vždyť to nedává smysl. Takže mě nikdo nikam nikdy nepozval z SPD, já jsem nebyl pozván na žádnou jejich demonstraci, na žádné jejich zasedání, na cokoliv dalšího. Já naopak, když jsem dělal demonstrace, jak v dubnu, tak teď září, jsem pozval jak zástupce SPD, tak zástupce ANO, aby vystoupili. Využil toho jenom pan Foldina. Takže za sebe já říkám, já jsem tu ruku nabídl, já jsem otevřeně prostě řekl, my jsme k tomu připraveni. V momentě, kdy teď se tady o tom bavíme, tak já říkám ano, jestliže budeme mít na to dostatek poslanců a senátorů, tak já pro ten návrh ruku zvednu. Takže kdo už víc, jak si tady dělá pro to, abychom skutečně se propojovali a neutočili na sebe. Pokud se mě na to někdo nezeptá, tak podívejte na jakékoliv moje vysílání, já neutočím na nikoho.
na nikoho z vlastenecké scény neútočím. Já nabízím svoji vlastní vizi a jestli někoho kritizuju, tak je to současná pětikoalice. Když se mě na to někdo zeptá, tak odpovědět musím, to je logické. A tady ta otázka byla. Ale z mého pohledu, prosím pěkně, pojďme aspoň v tomhle tom najít ten základní konsenzus a já ho nabízím, proto jsem ty obě dvě strany na tu demonstraci pozval a pokud budeme dělat další demonstraci, tak je pozvu zase. Protože prostě z mé strany ta podaná ruka už dávno, dávno je. A jestliže SPD přestane říkat, že nemůže spolupracovat kvůli jejich názoru na Evropskou unii a na NATO, ač jedním dechem dodává, že by koalici dělala s ANO, která je daleko víc proevropská, než jsme my, tak asi ten konsenzus najdeme. Ale já to nejsem, kdo ty dveře zavírá. Určitě ne. Tak už jsme překročili, takže já děkuji, že jste si na nás udělal čas. Tuhle tu diskuzi jsme měli zavíst víc, mohli jsme se pobavit, ale to by zase dnes se nedostalo na posluchače. Takže pane Rejchle, vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. No a za nějaký čas, až se situace vyvine, tak já si zase dovolím vás zavolat a pozvat vás, abychom si o tom popovídali, ano? Budu moc rád a říkám, i tohle cestou vyzývám všechny politiky, kteří to poslouchají, prosím pěkně, odložme teď svoje ego, jde o tuhle zemi, já jsem vás pozval na tu demonstraci, tak pojďme prosím na sebe navzájem neútočit, protože máme různé cesty ke stejnému cíli, by nás nemělo rozdělovat, ale spojovat. Máte ode mě podanou ruku, kdykoliv ji toho můžete využít a já jsem prostě připraven na spolupráci, protože mě jde o dobro České republiky a ne o nějaké osobní prebendy. Pokud to někdo poslouchá, tak ruku ještě jednou podávám touto cestou. Takže závěrečná slova Jindřicha Rejchla. Pane Rejchle, děkuji ještě jednou za váš čas a teď už přeju dobrou noc. Děkuji všem posluchačům a nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s panem Jindřichem Rejchlem a já se s vámi taky loučím. Předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a jinak vám potom přeju dobrou noc.